Jo, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na dnešním streamu. Dneska nás čeká opět Assassin's Creed Odyssey. Já si tuhle tu hru začínám prostě strašně užívat. Neuvěřitelně mě baví. Musím říct, že v posledních několik dnech jsem zvažoval, že se vrátím k nějakému FPSku, ale nemám na to absolutně teďka náladu a musím říct, že mě to ani teďka prostě neláká, ale ty Assassin's Creed, potom co jsem viděl trailer na Valhallu, tak mě strašně lákají, baví mě a prostě chci hrát. Mrkněte, mám nový overlay, trošku jsem to dělal do toho stylu, aby to jako sedlo. Jediný, co už mi zbývá dotáhnout do konce, tak je Be Right Back, který je ještě pořád ve starém designu, ale už jsem udělal i ten intermission novým. Doufám, že se vám líbí. Jinak vítám na chatu Variora, Dralsera, Kreamoniaka, všechny vás tam vidím, kluci, čau. Wow, a máme tady nějaký like, vypadá to na Filipa, like, Rauchenauera. Filipe, děkuji ti za like, vítám tě na streamu. Čím dneska začneme? My jsme poslední dva večery nebo tři začínali vždycky nějakou herní novinkou a včera jsem tady měl request na to, co já vlastně říkám na trailer na Far Cry 6. Viděl jsem ten 3-minutový, kdy tam ten diktátor mluví nejspíš jeho synem, jako hodně dobrá záležitost. Dneska se spolu, než se vrhneme do víru starověkého Řecka, dneska se spolu podíváme na ten původní release, nebo ten trailer, který vyšel, který má asi minutku a půl. Já se sám na to těším, Far Cryovský trailery jsou vždycky hodně super. Tady ten jsem ještě neviděl, tak se na to podíváme spolu a pak se vrhneme do hry. Jak dámy a pánové, pokud sledujete na Facebooku, nejradši nebo nejlíp uděláte, když switchnete na Twitch, zandáte follow a v tu chvíli začínáte hrát o Ghost of Tsushima a nebo o Outer Worlds.
výherce červencový soutěže si bude moct vybrat z tady těch dvou her. Jinak Ghost of Tsushima, pokud všechno klapne, tak budeme v pátek hned okamžitě při release streamovat. V sobotu nás pak čeká brutální, ale opravdu brutální 12-hodinový stream. Kdybyste chtěli o tom vědět větší info, stačí zadat do chatu vykřičník masakr, já bych měl psát, masakr a ukáže vám to info nebo link na ten event, který budeme hrát. Plus, kdybyste chtěli vidět nějaký gameplay video třeba z novýho Assassin's Creed Valhaly, tak tam zadejte vykřičník Valhala. Tak, tolik pro tady ty srandy a vrhneme se na prohlídku, nebo respektive na ten trailer s Far Cryem, protože sám jsem na to velmi zvědavý. Tak, já si tady musím zapnout scénu. Správnou scénu, display capture, tak. A jdeme na to. Takže tohle by měl být Far Cry, další díl. Koukneme na to. Sorry, jsem to ještě jednou. Díky Gando, děkuji ti za like. Giancarlo Esposito. Jo, to je ten, co hraje toho diktátora, podle kterého je dělaný obličej toho diktátora. Čau Gando, nazdar. Ok, musím říct, že tyhle z té animace mě strašně baví, tohle z toho, jo, jako působí to neuvěřitelně dobře. Velice dobrá hudba u toho, velice dobrá hudba. Z tady těch animací mám trošku pocit jako z Divisionu ve dvojky. Okej. Okay. Jo, tohle je prostě, pokud se trošku pohybujete v grafice a v animace, tak tohle je nádherný zpracování prostě videa, úplně gradace, úžasná gradace s tou hudbou, opravdu mě to velmi baví. Oh man. Holy shit. Wow, no mám husinu, tyjo. Wow. Wow. Na tom modelu ten klučina v tom Dream Trailer Room pracoval, že jo? OK. Jako hodně BD záležitost. Nebudu vám nalhávat vůbec nic. Cítím velice slušný hype. Líbí se mi to zasazení do takového tohoto posu. Dejme tomu jako diktátorská Kuba. Jo, je tam vidět jasná paralela. Musím říct, že jo, tohle si myslím, že bude hodně dobrý. Nebudeme však předbíhat, těžko říct, co nás v nových Far Cryích jako bude čekat, jakýma mechanismama herníma nás překvapí. Sám si nedovolím typnout ani fňup. Jinak kluci, děkuju moc ještě jednou za lajky, vítám vás všechny na streamu. Dneska pokračujeme v Assassin's Creed Odyssey. Dostal jsem na něj právě po tom, co jsem schlédl ten skvělý gameplay Valhaly, tak jsem na něj dostal neuvěřitelnou chuť. Už třetí večer tady s vámi trávím na této hře a jsem za to vděčný. Na rovinu říkám, poslední dobu mě ty FPSka prostě nějak nebrali. Vyhýbal jsem se trošku tomu, doufám, že kluci s NSM nejsou úplně moc naštvaný, že jim ty hry výjimečně nekurvím. Ježišmarja, to bylo prostý slovíčko, ale více mě 100% vystihující to, co jsem tam v posledních dnech vytvářel. Jak už mě to prostě trošku přestávalo bavit, tak jsem tomu nedával úplně 100% soustředění a proto se teďka vrhnu tady do té hry. Já rychle projdu chat, tady se kluci zdravěj. Koukám, že Drábík tam něco poslal španělsky, předpokládám.
Eldrábuš, jasně. Mně se to na telefon nechtělo, OK. no, dobře. Dneska se budu opravdu držet, nebo budu se snažit držet hlavně questu. Tady vykydlíme jenom tuhle kýpu. Jo, počkej, on je to až tamhle daleko, já myslím, že je tady někde, taky nic. Jdeme sundat jenom tamhle toho fešáka, aby nám sundla bountynu. A vrhneme se na hlavní questovou linku. Přátelé, pokud budete sledovat na Facebooku, děkuji za všechny lajky a sdílení. Pokud jste tak ještě neučinili, nejvíc můžete pomoct tomu rozvoji tohoto streamu tím, že budete sdílet. Já se snažím vytvářet kvalitní content, kvalitní komentář. Občas se snažím taky, aby tady byla nějaká sranda. Dneska to zkusím bez wallhacku, jo? Aha, dobře, to už teďka úplně nepůjde vzhledem k tomu, že jsem si ty fešáky skanul předtím už. Ale díky za tip. Bez wallhacku, cože? Halo? on je tamhle. On asi čůrá. To tak já budu moct sejmout jenom jeho. A budu cajku. Ne! Dobrý. A jak tenhle objektiv už dodělám, jsem tady. Vem to, dělej, pojď. Dobrý. Jedna zdechlina dead, co tady mám dodělat dál? Duo trezure. Vidím jeden, a nahoře je druhý. God damn it. Já toho kapitána si budu muset stejně sejmout. Jo, Marky se tam, kámo. Je tady nějaký okno třeba? Jo, aha, tak už ho vidím. Běž ho pryč, běž, kámo. No tak, hůž. Nesmáhni! Už vím, proč je Rosek tak špatný v COD a v podobných hrách. Protože tam není volhek. To říká, že jsem ho tam nikdy neměl. Ne, ty vole, on tam bude stát celou dobu. Určitě na CSK jsem to zapnul. By the way, dneska jsem stříhal. Jendyho pokusy o aim a moje pokusy o aim. Je tam pár klipů z Apexu a z Valorantu. A musím říct, že jsem se královsky bavil, dámy a pánové. Ten další sestřih, který nás čeká, bude opravdu víc než záživný. Oh crap. Dobrý, nikdo nic neslyšel, nikdo nic neviděl, všichni jsou mrtví. Psych. Tak, teď se ještě potřebuji dostat někudy dovnitř a vyzbírat ty dvě pitomí truhly. To se neříká, že je špatnej. Říká se, že se to zatím učí. Jo, tak v tomhle případě si myslím, že jsem se to učil víc než dlouho. A jak ono, dokud jsem to nehrál na streamu, tak jsem tam něco uhraju, ale vlastně mi to nejde. Hele, on si lehnul, to je dobře. Tak, zůstaň ležet, kámo. Dobrý, stihl jsem to. Nikdo nic neviděl, nikdo nic neslyšel. Jsem, jako pret. Nenápadný. Tu stane po mně jenom lehký závad. Čili, co když jsem to viděl, nemám co bych dodal. Zdrhneme odsaď. Cože to máme vůbec hrát za questy? Já jsem to včera ještě chvilku hrál, ale spíš jsem tak jako explořil. Myslím, že bychom měli dodělat tenhle, ten hlavní. Což, jo, to bude ono. To je pěkně daleko ještě. Můžeme mít chvilku mydlit kultisty. To možná jako není od věci, to je vždycky docela sranda. Kde pak máme nějakýho kultistu? Ne, prdla, nasedem na loď. Co je tohle? Může to takhle projet, tady ten poloostrov a vyřešit aspoň tady tu část questu, trošku se tady poobjevovat. Jo, to by asi šlo. Nebo už jsem tady, že bych dodělal tohle. Ale tohle mám třetí zet. Ne, dojedeme dřív sem. Mezitím si dáme krátkou zastávku tady u tohohle z toho ostrova.
A... Jo, to si myslím, že je dobrý nápad. Wow! Petře, díky ti za like, ještě jednou. Vítám tě na streamu. Cože? Psal tady někdo něco o wallhacku? Něčem takovým nevím, nic takového jsem v životě neviděl a vůbec netuším, jak se to používá. Ne, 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 potřebuji tohle. Tak. Pěro, tavárič. Žižu. Docela by bylo dobrý, kdyby tady s lodí fungovalo něco podobného jako s kobylou. Najedete na cestu a můžete pak dát auto travel. Joe Fox, 15 minut. A Habián byl stejný jako ty. OK. Nezbydlíme po cestě jen tak ze sportu nějakou loď? Aspoň to bychom možná mohli. Abychom tohle měli pro ploutury. Nevím no, je už vlastně vůbec venku release toho Far Crye. Nebo to je zatím jenom první takový jako hinč. Hej přátelé, děláme na tom. Nezoufejte, bude to strašně super. To mě to zajímalo. Co si nepamatuju, to se... počkat, tady se asi bavíme o něčem úplně jiným. Ale je pravda, že já pořád přizpěl, jsem byl v srdcovce. Když jsem viděl, kdo seká, pak mám okno. Nazdar Johnny, čau. Drábe z toho nic nedělej, to se stane každému. Ale znáš to, slabší kusy, no? Hold, dneska budeme muset trošku cestovat chvíli. Ne. Hele, loot nějaký, dobrý. A tady musím otevřít ten fast travel. O, snapert. Bych to vynechal, když už jsem tady, tak by bylo hodně dementní to neudělat. Wow, díky za share. Filipe, děkuji ti, díky moc, děkuji. Paráda. Drabík, ty blbe. Kdyby si pil stejně jako já od dvou odpoledne. Taková alkoholová 14 hodinovka. No tak nebreč, ne, zase, furt. To nemůžu, asi bys demloval. Zdrovního mě. Kámo, já jsem nikdy nic nerozbil, já jsem vždycky největší kámoš brákoš. Mě zajímalo, co se stane, než ta loď do mě narazí, jestli jako do mě zaučí. Ne, ona se vytvořila, nic. Ještě jednou díky Filipe za sdílení. I vám ostatním přátelé, jestli jste sdíleli už dneska, tak děkuji moc. Ještě trošku popožedem ty naše roars. Myslím, že je to roars v angličtině roars. Jak tak. Tak za chvíli jsme měli zakotvit, udělat si další fast travel. Slyšíte dobře zvuky? Všechny? Jo, takže já jsem to přejel úplně někam do prdele. No nevadí, tady budeme potřebovat taky, protože tady je arena, jestli se nemýlím. Takže už jsme tady, že bychom udělali arénu? Pff, jsme mohli, což?
Máme tam jednoho fešáka. Jo, dáme arénu. Zima lidé. Prej 14 hodinový alkoholí dýchánek. S prstem v nose. Teda... Z největší brajovský ve svým. Ne, už takhle nepařím. Joj, Pájo, díky moc za like. Děkuji. Díky moc. Tak já myslím, že tady poberu jenom quest a dojedu k té aréně. No, odklikáme, tady není hlavní dějovka. Uvidíme na Nestu. No to se tím to kecá, když já na Nestu nebudu moc úplně chlastat. No taky nebalí pocit, že jsem si smáznul špatný zvuky. Sound. Yep. Místo toho, abych si smáznul hudbu předtím v pozadí, tak... Ok, když jsem tady, jak ten quest udělám. Grand Minotaur. To myslím, že jsem se tohle jsem určitě dělal už tenhle quest. Jsem udělal spíš všechny, ale... Are you talking? Ok. Tak to jsi si vybral tu špatnou společnost. Kámo! Ne, jakože samozřejmě budu kalit s váma hoši, ale musím to nějak jako udržovat, protože... Furt tam budou pasáže, které budou streamovaný nejspíš, pokud teda to připojení tam jako utáhne. Primárně z toho pak bude video, ale musím říct, že... Trošku se toho děsím. And let me. You never know. You now come. Okay. Myslím, že nás právě týpek obral o dvě kilíčka. Pořád mám na něj marku. My. Tady zase jsem měl jako otevřít nejdřív. Tam se budu se vrátit ještě. Takže výmluvy, hřib to odmoderuje. Kámo, já myslím, že... Prej výmluvy. Drábe, já, víš co, mě jde o to, aby si zase ráno neplakal, jak ti je špatně. Já to chápu. Jak čau, Johnny. Ale v pohodě, on tam bude kadlit, takže se nemusíš ničeho bát, ten bude brečet stejně. Já spát nepůjdu. Tak přátelé, kdybyste se dívali, o čem se bavíme, bavíme se o chystaném herním víkendu, který plánujeme s NSM a s lidmi, kteří při předchozím donation goalu zadali nějaký donate, jmenuje se to NSM Reboot Camp, bude to party ve velký vile, která se jmenuje The Nest, budeme pařit všechno možné, budeme kalit, budu z toho vydělat videa, část toho bude streamovaná nejspíš, takže dávejte pozor, co se objeví na interfernetech, zejména na mých sítích. V období od 30. července do 2. srpna. To teprve něco zažijete. Si mám však jako kecat nebo co? Už? Jo, já mám jít za nima. Ups, nikdo nic neviděl. Jo. Nekecá, běž. Tady musí být, jep.
so conclude. That's the tour. My customers are all. You can pay my associates on your way out. Please enjoy the rest of your stay here in Pevka. Ty jo, dostal by pár facek, mladěs. A k tomu by ještě dostal pak ještě jeden nejspíš. Už vás někoho napadlo, jak nebezpečné bude usnout mezi prvními? Kámo, jo, několikrát. Myslím, že bych měl zakázat doma nechávat tušky. Teda tušky, fixy. Ty smrade jeden. It's gonna be worse. Ta-da. A nebo spát nejde, ale to taky, no tak tam budu mít problém já s největší prostí, no. Ne, na to pozor, bude tam určitě program bude začínat dřív než jako ve 12, jo. O tom jsme se bavili, ale drábe, ty si to nepamatuješ, my jsme se o tom bavili právě v ten pátek. Teda v pátek, v tu sobotu. Tak se vejď do koušku. Kámo. You know what? A pleasure doing business with you. Hey! Yeah? What's it like being a Mystion? Awesome. Tohle zrychlíme trošku. A tohle to není hlavní questová linka, takže tady jako nechci úplně ztrácet tunu času. Nějaký expy za to jsou. Dneska tu 90 hitlem překročíme, což je fajn, já si budu moct upgradenout equip. Leave this gay shit. Ne, to nebyl gay, to byl guy, okej. Okay. Tak, teď by to mělo být s tím minotaurem. Tady bude všude milion minotaurů. Zrychlíme tenhle quest. Jdeme zabít minotaura. I'm ready. So loud. Please, Leandros. There are more important things. Glory come first. Now, family. Family. Rodina je přece důležitá, dámy a pánové. Exactly, Mystios. That's what I keep telling this cowardly slime in the shape of my husband. Okay. It's our... Your daughter. Amara. I'm sure she's... Don't worry about Amara. Víte, pánové, pro dnešek se omlouvám, ale jdu taky hrát, takže když budete chtít někdo pokecat, tak se ozvěte jinak než jsem. Jo, tak můžeš být s námi na Discordu, pájo. Měj se krásně, díky, jsi zastavil. Oh god. Multiple quest accepted. Bože. OK, tak tady máme jeden. Tactic Pre-Trial Master Strength. OK. Ne, ale. Johnny boy. Díky za vyčerpávající odpovědi. Přátelé, dneska to bude hodně klidnej play. Žádný stres, já jsem zjistil vždycky do té druhé poloviny týdne, jdu dost nevyspalej. What? Okay. Jo, tohle zde quest je docela vtipnej, tady máte sérii prostě jako lidí, kteří vás chtějí očůrat a obrat do prachy. Já na tebe budu koukat na TV, akorát nebudu aktivní v chatu. OK, pájo, OK, děkuji moc, díky. By the way, co jdeš pařit dneska? Povídej. I'm gonna kick his ass. Ow. I will use your bones to pick your other bones from my teeth.
And... Ah, jsem nedošel. Aha, muž dohořel, dobře. And you're dead. Díky. Tady pak máme další. Tak, tohle vypadá na další trial. Dal to zavrat, no. Okej. Nevidím. Tamhle. Počkej, to bude něco s potápěním a se žralokama. Si si matě vzpomínám. To jsme možná mohli nejdřív vyřešit. Ah, fuck that. Stay away. I warn you. Pay to pass this. Were others drunk when they jumped? Actually, yes. Very unprofessional. So you survived the champion's dive. Okay. You'll need to okay. To já nic platit nebudu. A nebo jo, já jsem líný to dělat. Já bychom skočili dolů, tam by byly žraloci, my jsme je vymydlili. Pro něco bychom se potápili, jako dobrý, ale víte jak. Hlavní dějovka a aréna, to nás dneska čeká. Takže ještě jeden trial. Dám nahoře. Jakéž by to jistil. The Last of Us, oh. Já, no, já furt nevím, jestli se mi do toho chce nebo ne. Ale dejme tomu, že až dohraju Ghost of Tsushima, což chvilku potrvá, tak asi, když už budu mít nainstalovaný ten remote control a budu si hrát s Ghost of Tsushima, tak si myslím, že nic, jedu pro ty darbáky z parkaráce. Hele, hodně štěstí drábíku, přeji klidnou cestu, klidný odvoz a díky, jestli se zastavil. Jinak co se týče Last of Us, můžem to někdy průbnout, no. Ten Ghost of Tsushima bude dost jako test v rámci toho remote controlu na PSku. Uvidím, jak dobře nebo špatně to bude fungovat. Nechci streamovat přímo z PSka, protože to nevypadá hezky, já tam nemám udělaný, jako tam ta grafika se nastavuje prostě blbě. Your sons. Have you tried raising sons? Only by complete. Blablabla, come on. You want to pay to win? Tohle jsme fakt rychle. I'll find your. If you want me to find there, what? Tohle doufám, že je to aspoň na tom jednom ostrově, že mě to nepotáhne lodí nikam do prdele. They are close. Okay, that's good. I see him. Okay, one. There he is. Two. Found him. Roy. Jo, to je jako musím ještě donést, jo, nebo poslat domů. Fajn. Go home to your father and do as he says, or I'll tell the Minotaur where you live. But I hate you, Mistios. Okay, cápek, ne, drzej. Jo, koho mi to jenom připomíná. Čudík! Ty mě včera dali pěkně zabrat. Au. Dvakrát mě ten dobičák schodil z koně. Pojď sem. No, hurá. Fakt otravný tyhle zvířátka. Jsem tady chtěl něco zkontrolovat. Aha. Jdeme na to. Se zdolu ty pako, ne, jsi se tam dostal. You're safe. Go home. And listen to your father when he calls for you. Yes, sir. Sorry, sir. I still need to find the trial master's other sons. Oh, man. Ale vypadá to na veselou cházku. Lady, kdo tady všechno máte sourozence? Já jsem jedináček, takže... Bohužel nevím, jaký to je. Ha. Co kdybychom ho třeba zapadli? Se obávám, že tohle rozbiju. Oh. Tady bylo i nějaký hádě. Everything you broke was really expensive.
so my father would probably kill you. I'm sure. Home. Now. And that's the last of the sons. Better head back to the trial master. Jo, jasně. Until dawn, na klidnou půlnoc. Velugravino, jasně. Na klidnou půlnoc, until dawn. Já jsem koukal, když to vyšlo, v té době jsem ještě sledoval PewDiePie a ten tam měl z toho moc hezký gameplay, to byla sranda docela. Ale jo, jako není to špatná hra. Teď oni k tomu udělali nějaký volný, nebo stejný studio udělalo nějakou hru, která je na podobnou notu. Vyšlo to asi před rokem, nevím jak se to jmenovalo. Odehrává se to na té ztracené lodi, že jo? Nebo na nějaký, prostě jakýhle lodi. Celá dobrá věc. I can't believe the consid. Okay. Are we done here? Leandros at the warrior's rest. No quest. Complete another the force. Come on. Yep. There we go. And forgot how to get down. Klidno, užívej. Jo, já si myslím, že ta na té hře je zrovna poměrně dost jumpscarů, takže... Tady to si ještě otevřeme, než půjdeme do arény a do té poslední části questu. Až tam nahoře, okej. Okay. To bude chtěl asi kobylátora. Díky Johnny, dlouho jsem se nebál. No to přejde. Ondra, díky za novýho followa, Ondro, děkuji, vítám tě na streamu. Ideálně, když zandáš follow na Twitchi, aby si mohl začít sbírat loyalty pointy a dát s náma, nebo hrát o as... Ty vole, mě to dneska fakt jde, jak jsem nespalej. Díky těm loyalty pointům, který získáš, můžeš je pak na sázkách z několika násobit a díky tomu pak vyhrát Ghost of Tsushima, anebo... Já jdu úplně kam do prdele. Ghost of Tsushima anebo Outer Worlds. Já to vezmu asi tudy, jak to tak vidím. Dobrně. Jako byla to rozvládne? Kamu, jasně. Tady koukám, že už stejně budu muset jako pěškobusem. Jak se jmenuje to na té lodi? Já se taky ještě nemůžu vzpomenout. Davide, děkuji ti za like, díky kámo, děkuji. Díky moc, díky. Páni, dámy a pánové, my to dneska sbíráme, děkuji vám všem moc za ty lajky a za sdílení a takovýhle věci. Jinak přátelé, pokud jste tak ještě neučinili. Ne, je to horor od tvůrců, který dělali právě Until Dawn. Vyšlo to ne jako pokračování, ale je to jako principiálně podobně. Stejný herní mechanismy. Jak se to jmenovalo? No nevím. Jako přátelé, musím říct jednu věc. Trošku mě rozčiluje, že si budu moct zahrát Ghost of Tsushima pouze, a teď říkám pouze v uvozovkách, na PS4, protože kdyby tahle hra byla pustěná na... S tou grafikou, jaká je tam připravená, kdyby byla puštěná na full play, dejme tomu 120 fps, narvat to na ultra wide, na PC grafiku. Oh god, to by bylo porno. Ale tak dejme tomu no, PSko prostě taky dobrý. Man of Medan, jo, to je ono, přesně tak, ano, to je ono. Čvá. Rybičky. A loot? Docela dost. Rybičky, tady je nějaký větší loot. Kámo, tak se otoč, nebo budeš plavat, nebo co budeš dělat? Okej. Okay. Tyjo, tady je docela dost lootu, jak to koukám. Jak co říkáte na nový intermission?
Sehnal jsem takový pěkný loop, je to footage prostě z nějakého nočního města. No to pak ještě ukážu, než dáme pauzu. Co jsem si s tím jako stylově vyhrál. Snad se vám to bude líbit. My jsme tam byli taky v tom intervíšu jenom chvíli, že jo, takže... Okej. Okay. Leon, Co si teda, mé pánové, sfoknem tu arénu dneska celou, nebo u toho párkrát zařvem? Já si myslím, že bychom to mohli dát celý. Že by to neměl být až takový problém. Jsme to na té lodi. Já se... Ježišmarja, slyším. Fuj. Doufám, že se nám to podaří. Na první pokus. Uvidíme. Já tady pobírám, já jsem si chtěl, že mám zaplnit milion věcí, který vůbec víc zaplnit nepotřebuji. By the way, na Xbox Game Passu je momentálně k dispozici nový díl, nebo jeden z dílů Ori. Teďka nevím, jak se jmenuje přesně. Přemýšlel jsem, že bych ho na streamu zahrál taky někdy příští týden třeba. Já jsem Ori vůbec ještě nehrál. Koukal jsem na nějaký gameplay, vypadá to velmi zajímavě. Takže bych to rád zkusil. Jasně, to je ono. Mám tyhle hry rád, jo. Přemýšlím, že někdy příští týden spolu s dlouho nehranými Sea of Thieves. Only the best war. They aren't many. Jo, oni budou mluvit o aréně, dámy a pánové, jo. Alexios, if you want to I'll fight in your arena. Okay, it's gonna take us over there. Zas jako quest o aréně a dosáhlý vyprávění o honor and stuff like that není nutno, protože známe to milion podobných variací těch questů z miliardy jiných her. Říkám, není to hlavní dělová linka, takže... No problem. But first, perhaps you'd like to buy back your exquisite, finely crafted trial tokens? No. This offer will expire. By the gods! make for fantastic gifts. Ano, takhle to nevyzní úplně ideálně nic, ale že jo, oni vás tam furt přebovají k nějakým nákupům blbostem. Oh, but champion, sorry. Then all that's left is facing our... If you're... Well, good. Great. I want you to fight. You'll find the beast in the depths of the cave of the brave. Okay. On the Thisky plateau. Okay. Okay. Let's kill Midotaros. Yo, David Provazník shared. Díky Davide, děkuji ti za share. Tyhle věci hodně pomáhají tomu streamu. Děkuji ti Davide. A Filipe to by předtím samozřejmě taky. Díky moc. Jdou se ještě kámo. To bude nejspíš. Look, brother, the final member when the beast do me not if it's all right, or can we at least say I the killing blow will be mine. The minute you're the only are you ready? Yeah, let's go. Come on, let's slay him. Yeah. Ooh. How are they all still alive? Já bych rád teda, kdyby tam jako byla trošku rychlejší. Si to nejdřív označíme, ať aspoň víme kam jedem. Ori je velice pěkná hra, doporučuji, už bych ji ale měl dohrát. Přátelé, to je podle mě mor dnešní doby, dohrávat hry. Sám musím říct, že několik posledních titulů jsem nedojel. Ježíš, a teď, děkuji ti za like, díky kámo, jak jsou ty facebookové alerty úplně dementní, tak jsem teďka neukázal přesně to jméno. Já už se na ten Facebook musím vybodnout. Jaris, díky za like, děkuji ti Jarisi. Děkuji ti za like. Sorry, jsem to nepřečet hned, je to takový prostě pitomý s těma alertama na Facebooku. Bohužel, přece jenom ten multistream není pořád ještě vychytaný. Já jsem přemýšlel, že bych si udělal spíš dva accounty, ale tady je to aspoň propojený přes ten Streamlab. Mně se hodně líbí, Johnny, mně se hodně u té Ori líbí to grafické zpracování. Musím říct, že jsem byl milé překvapen u té hry. Já jsem viděl nejdřív jenom tak jako okravě jsem zahlít nějaký. Tak počkej.
Mám minimálně 5 rozehraných her, jo, to seš na tom podobně jako já. Teď třeba, dámy a pánové, teď zažijete superový divadlo. Teda, jestli to dobře pamatuju. Whatever lives down here must be a monster. Ne! Dá se had zabít lukem? Vám, že jo. Yep. Fuj, olofus. Já si těch mrch vždycky nevšimnu, per prdele. No jako nebudu vám lhát, několikrát jsem v podzemí, jako ne teda při tý New Game Plus, jo, při tady ty verzi, ale při tý původní, při tý první, jsem to hrával, tak jsem několikrát zařval. Neřvi, kámo. Několikrát zařval na ty hady v podzemí. Fuj, to musí být nechutný. What? Drop all your valuables and flee in terror. Mortal. Mortal. Fuck me, Louis Lebasar. Death by hoof awaits you. A doufám, že i Valhalla nebude natolik extrémně brutálně vážná, že by tam nebyly takovýhle jako funny scény. Jo, tady ty dva hoši jsou udělaný přes kopírák. Until someone tells me what's going on. Se vyřešíme na jednom. And kabuš. Skadůš. Ještě někdo? Aha, on ještě žije, jo. Not for long, baby. Not for long. No, to se ještě uvidí, kámo. I said grrr. Oh, fuck. Hi. Jo, myslím, že tady asi bychom mohli prubnout tohle. Tell me what's going on, or I'll cut it out of you. And take off that Malakas mask. Andros. I told you nothing is what it seems in Pavka. Tak do jiný by to popejít asi. I'm happy to refund any expenses incurred. Please, it's my daughter, Mara. Luke je miloučí, stačí na něj jenom hodit. Masked men? What kind of masks? Horrible. White like marble, bleeding from their eyes. Jojo. Horrific. The cult. They control everything in Pavka. Lured champions from all over with the promise of Minotaur slaying glory, only to swindle and ambush them if I don't do as they say. Amara dies. If I take. Okay. My samozřejmě pomůžeme, že jo, protože jsme Gudiajové a protože se snažíme vykydlit většinu lidí z kultu, nebo vlastně všechny, protože z těch kultových zmetků získáváte setový itemy. But now I have you, don't I? Yeah, yeah, you got me. You got my might. You can still be your cover. You can still be brave, might. Would Amara wish to see rescue her? Mine or her father's? Be brave, Leandros. Be brave. Jasně. Okay, help me. Together. Nemáš zač, kámo. Ještě ti tady polutuju tu truhlu. Stejně byla celá plná kradeného zboží, co? Every merchant. Every man and his slave are enough rachni out of this charade. To make Midas blush. Zatím tady jsme se nechávám, to je docela dobrý. Já bych si sem označil ten quest, asi ne. Když už ho trackuju, tak bych to mohl probnout. Tady si hodíme Marku. Nazdar, Vane, čau čau čau, zdravím tě, vítám tě v chatu, vítám tě na streamu, jak to jde? Ty máš teďka krátkej týden, jestli se nemýlím, máš to volnější, veď, teďka trochu. Kámo, přestaň kecat a poběž. Oh god, it's gonna be long, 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 come on.
Nemám aspoň teda jako Final Destination označený, ne, samozřejmě, že nemám, dobře. Minotaur je jeden z prvních titánů. Prvních potvor, který budu v Assassin's Creedu zabíjet. Co právě nepamatuju. Hele, dobrý, akorát jsme s klukama dohráli Piráty. Jo, já jsem právě koukal, že jste v růmce. Jsem tam nechtěl lézt, otravovat. I see you. I faced him. Granted, I was but wearing it makes me feel brave. Okay. And you look it. It would be yes, yes. Moo! Don't do that. They must be. But Zachros is well defended. How should we proceed? Sakra, už jsem zpátky v kavárně, takže jedu od pondělí do pátku 8,5 hodiny. Aha. Záleží, já první zabil Meduzu a myslím, že Minotaur je tady na tom ostrově, takže asi hej, no. No, tak vidíme. My uděláme stealth akci. A kdyby stealthy, you have horns, mate. Jasně. Oh god. Tohle prostě bude brutal fight, že? Mám se vůbec snažit o to, aby to byla stealth mise? Ale jo, jo, pojďme tomu dát šanci. Pojďme tomu dát šanci. Prostě chci nějak nového, jak se daří, jak se těší na 12. hodinovku. Kámo, na tu 12. hodinovku se těším, protože přijde hromada super lidí, hromada se NSM, jak zahrajeme si spolu prostě skvělé věci. A bude to prostě sranda. Aha, oni už to tady zabíjejí. To se mi nelíbí. Tolik pro stealth přístup. No počkej, ale spíš mi ty řekni, jak se těšíš, kámo. Are you looking at me? Ow! Ježiš, tyhle, tak to jsem úplně netrefil. Yeah, yeah, you're gonna burn. Ow! Ježiš, to kopí je prostě úplně největší štýlo. Měl by měl přestat střílet ten týpek. Jau! Au. Ty přišíci jsou hodně otravný. Asi ho smažem. Hello there, how you doing? Schoř ty, svinio. Já se tím především na to konec, myslím, že víš proč. Jo, jasně, mám, ne. Vím, no. Máme, pánové, na konci programu je menší změna, nečeká nás totiž ESO, čeká nás, ty vole, ten jed ubírá jako svině. Teda, ne, to nás nečeká. Čeká nás Sekiro Shadow Die Twice, což je hra, ve který já prakticky vrhám rodidla ven vstříc světu. Včetně se svými nervy, spolu se svými nervy. Je, yeah, to bylo zbytečný. Muuu, jasně, Minotaur. We get it, mate, we get it. Ty vole, já než zamířím. Hehehehehehe, dobrý. What now? Tak jo, všichni jsou mrtví, teďka pustit. Jo, ok. A když vybere tady nahoře asi tu druhlu. Už tam ten týpek pořád řve v tom křoví. Si odlákává pozornost nejspíš. Všichni jsou už mrtví, Dave. Všichni jsou už mrtví. Dave. Ale hoši mají docela nalutěnou. A na to se nemůžu dočkat. Super. Počkej reagovat, uslyšíme.
Ne. Tsushima je... není moc... Já jsem na to koukal a úplně... Že by byla extra podobná jako Souls-like hrám, ne, myslím si, že to spíš bude, a dost to taky vypadá, bude spíš... bude spíš vypadat na skříženinu Star Warsu, toho posledního, a... Okay, what the hell? Poslední Star Wars a dejme tomu Assassin's Creedu. A poslední Star Wars byly poměrně jako relativně jednoduchý. A hlavně byly teda dost zábavný. Ale tak jako dámy pánové, co si budem povídat, kdykoliv můžete jako kidlit se světelným mečem, tak je to prostě zábava. Snad bylo musel někde nechat ještě něco. Já jsem nehrál, a nevím, že jsi měl jídy, já jsem to hrál podle mě na normál určitě. Protože všechno, co vypadá jako lightsaber, je prostě pěkný. By the way, čau Maty. Tě maminka neučila, že když vlezeš do místnosti, máš zdravit. Tohle je totiž zbraní už z Atlantidy, jo, tak to naučíme na kempu. Až by mi tě skoro bylo líto, ale není. Já tu debilní desku nevidím nikde. Pojď se. Yes! Got it. Tady jsme nechali nějaký týpka. A hromadu lutu koukám. Matej bude hrát po mně novou hru. Nepozdravíš, piješ. Ne, tak nemůžeme si přece z mladýho dělat srandu. Třeba vydrží. Jo, what the fuck, já tady zdravím nic. OK. Právě jsme done a máme hotový quest. Můžeme se s klidem vydat zpátky. Odevzdat, dostat expy a vrhnout se konečně... Prdele. Vrhnout se konečně na tu arénu, anebo na Minotaura, podle toho, kam nás to pohne dál. A já myslím, že nejdřív musíme ale otevřít... jakoby prohnout ten hlavní quest, otevřít tu special místnost, kde si upgradeujeme normálně to kopí, že jo? A já to vám všechno ukážu, takže nejdřív dáme asi tu arénu. Hello there, woman. Yeah, I save you. No. Show her. Father? You maybe don't tell your mother. I waited and waited and... You weren't going to leave me here, were you? Of course. I was always the people who took you. While I pretended to sleep, their leader, my friend, were heading. Tak já fakt možná budu nejdřív dělat Minotaura. Ha, interesting. Uvidíme, jak to vybude dál. A ty drosa, nemáš na Monkovi ranec Gashingu? Potřebuji DPS na PvP. A se na konci prázdní bude. PC s 2080 TIčkem. Nice. Varior, povídej. Povídej, Variore. Thank Leandros. Já nevím, já mám taky 2080 a i9 a jsem dost spokojený. He fought courageously.
Your husband is no coward. Perhaps there are some heroes here. No one's ever won the prize of Befka. Everyone who's died facing the Minotaur has had their drachmi go in the vault, growing year by year. And now, a tiny, but... Thank you for it. Of course. Less taxes, reasonable operational expenses, and... I'll make sure all of it reaches your boat, Mistios. Oh, and... a coward doesn't deserve to be the Minotaur. Quite the compliment. Befka is no longer safe for us. Freeing him up... Go, be safe. Stali jsme hudlana a žádný prachy. To je fakt super. Oh, wait. We got some information. Ukaž. Ah, výborně. Tak se podíváme, kdo pak to je. The cult has existed for decades. To by mohl být někdo tady poblíž. Pár už jsme jich, ještě včera jsem jich pár smazal už těch kultistů. Ale prostě PSK budu brát nejspíš já, bude ho brát určitě i Jirka, a.k.a. Weather People. Myslím, že jsem měl ptal i Drábík, hlavně vem ovladače, to je to nejdůležitější, co budem potřebovat. Ale jo, klidně ho vem, jako televize by tam měly být. Nevím přesně kolik a jak to budem střídat, ale myslím si, že v té vedlejší hrací místnosti tak je k dispozici Telina. Která bude asi, tam se jako prostřídáme na tom PSku. Ne, tak. Jo, až tady na druhý straně si čak, ne se pro ně nechce jet, já neřív spáchám asi tohle. A pak konečně už... arénu. Jep. Tak, kde pak máme? Jo, už jsem ho našel. Tam se to označil, to nevidím. Tamhle. Hele, tenhle kobylátor je blíž, zneužijeme ho. Vlastně je blíž, ale taky není úplně nejrychlejší. Ten thinking pad bez externí grafiky, protože můj PC není úplně strong a hlavně nemám jak ho dostat do Prahy. Já jsem vás přidával, Matej, já jsem vás přidával do té skupiny, co se logistiky týče, mohli jste to pořešit tam? NSM Rebootcamp na Facebooku je chat. Jakože pokud ten notebook jako chceš mít sebou, tak asi by se našel někdo, kdo by tě ho mohl dovalit. Do Prahy teda. A nevím odkaď. Warrior, OK, protože víš co, já tam sice nemám hry pro víc hráčů, ale mám tam hry, které jsou dobrý na panákování, myslím, že jsou slide jedna smrtelný panák. Ježíši Kriste. Přátelé, máme challenge na Nestu. Musíme vypít víc jak 320 piv za 2 dny ve prakticky 22 lidech plus minus. Není to nereálný, nicméně úplně jednoduchý to taky nebude. Já bych byl s těma panákama fakt opatrnej. Jako neříkám nic, budeme tam kalit jak zvířata, ale já myslím, že já zůstanu u piváků. A budu vela spoko. Johnny, Mario se tam chce zabít. To je 15 kousků za 2 dny a máme takové, pro které je to snídaně. To je fakt, Dralser. Jsou tam lidi, kteří prakticky sežvejkají 15 kousků za první večer. Jo, je, Maty, kámo, do toho chatu. Víš co, já ti velice rád odpovím, ale v tom chatu jsem poslal fucklist. Takže se na něj můžeš podívat a je tam všechno napsaný, jo? Když trošku poroluješ, tak ho tam určitě najdeš. Je tam link na drive, na jejich. Aha, tyhle, to na toho kopelu můžu pískat 20 let, zase dobré govnu. Wait.
Nitrádu Bandit Camp? To zvládneš, seš moc šikovný mladý perspektivní muž. Budeš chvilinku rolovat, nemusíš točit všechno, tak Link zahlídneš určitě. Já ho teďka nebudu hledat, kámo. A nebo když tak zítra neposnu ještě, jo, do toho. A nemělo by to být jít daleko. No. A teď nevím, jestli, co ti na to mám říct, jakože seš dobrý, jakože OK. Ale my všichni chodíme do práce a to najdeš. Fandím ti. Budu se snažit, ale je tam, není tam dobrý upload na bootcampu. Ale něco bych chtěl zastreamovat. Nejspíš to nebude v takový kvalitě, na jaký jste u mě zvyklí, co se přenosu týče. Ale pokusím se streamnout co nejvíc, no. That must be Skura. Jo, ty vole, tak já jsem na druhé straně. Off we go now. Jako ono to... jo, něco streamovat budem, předpokládám, že jo. My to hlavně musíme v pátek všechno nastavit a zkoušet, jestli ten přenos bude vůbec stačit. Rozhodně nebudeme streamovat jako přímo na Facebook, bude se streamovat jenom na Twitch, protože tam to připojení to neunese. Ale něco streamovat budem, jinak z toho ale budou záznamy určitě, no. Já se to pokusím tak do měsíce potom seřezat, protože od září budu mít v práci zase jako absolutní mayhem. A flak. Let me know what you need. Jdeme rozebírat teďka chvíli, peněz máme dost. A nebo takhle, vyděláme mega. A jdeme rozebírat. Už nám zase trošku... Klesly nám všechny zásoby po 2000, nebo respektive... Teda po 20. Ne, že by to bylo pořád jako nějak málo, ale... Dralsar má pravdu. Není to tak B dělat 16 hodin denně, ale dlouho tak nevydržíš. Ano, ne. Je to dost jako mazec. Paja, na výzvu ohledně piv se těším. Dát jich 15 za večer není problém. Jako já si myslím, že těch 10 kusů taky polknu. Takže druhý den už budu jako v klidu. Mám to tak moc jenom na prázdniny, potom budu dělat 15 hodin týdně ke škole, protože je maturita. No to je jasný, jako v pohodě. Máte teď v klidu, jako... dělat 10 hodin není úplně málo, jo, v normálním prostředí. To si tě jenom tak trošku dobíráme, prosím tě. Jo, bohu, v tomhle s tebou soucítím, no, musím říct, že ty s Karlem to máte docela hardcore. Ježíš, to je Jerry, aha, Jerry, promiň, Jaris, jasně. Kámo, je strašně těžký Jerry spojit ty vaše přezdívky, když reagujete na jednotlivých místech. Nezlob se, jinak Jerry včera zandal spolu s Variorem, jaký donate, díky moc ještě jednou, kluci, a děkuji za dnešní sdílení. Here it is. It's the sound or someone... They tell me thirst. Combat in the arena, Misty. Alec. Okay, nebudeme to zdržovat. Jdeme kidlit. I'm ready to fight. Já chci. Jo, počkej, oni jsou na 99. Se obávám, že mě budou dost vypínat a já potřebuji ale sejmout toho Corina. Já ho zkusím. Uvidíme, jestli bude jako tak brutální, jestli bude mít stay level, tak to nás vypne, jakože budu muset hrát hodně safe. Hit and run.
Tak uvidíme. Okej, docela bolí. Au. Je, já jsem pustil moc brzo. A už bych mohl umřet. Sem, pojď. Yes! Já teďka nevím, jestli to byl... ne, to byl Mercenaries. A jeden z nich, z tady těch sičáků, by měl být... by měl být kultista. Já jsem myslel, že to bude tenhle. Očividně ne. Ještě jednou, halo? Počkej, tady jenom přečtu. Maty, nejsem úplně pivář, takže nevím, kolik těch piv zandám, spíš panákuju. V pohodě, Maty, prosím, v klidu. Budeme tam být všichni první ligu, takže je to asi úplně jedno. Varior, můj osobák je 13 pivíček za večer po 14 hodinách čišníkování na lodi v Německu na Silvestra. Blíkal jsem jak Alík. No tak to si budeš rozumět s Kadlim. Ten je taky takový průtokový ohřívač na peníze. 99, to stále strašně na prdel. A my jsou to jednotlivci, já to zkusím, třeba to dám. Ne, nedáme, kámo, nebudu hrát cestu do lesa zpátky, ne, rovnou říkám, ne. Najdeš tam psychopaty, který si to s tebou zahrajou, 100% ano. Věřím tomu a bude to strašně super, ale budete to hrát vy, já to maximálně budu natáčet. Já, we want best. Tady už bude blbý, že já budu muset... Je ten opičák. Jo, tady já musím vymydlit všechny zase. Má několik kol. OK. Dobrý. Už to hoří. Počuníme. Yes, you are! Čtvrtá vlnka. Au, au, au. Tak to level fous. Vráme hevíka. A ještě tak ještě ukanec. OK, to vypadá na... Jo, je to boss. Co ho podáme hned tady jakhle u dveří. Aby nám nemohl někam utéct. A ještě jednou. Jako tou utinou s tím spírem ho prostě smažeš. Úplně jako... Jo, tak tohle byl ten frajer, s kterým jsme šli. Super, level up. Sundali jsme jednoho kultistu. Vynikajícně. To se hodilo. To se velmi hodilo. To si děkuji, že to nechci udělat. Oh god. Maty nezná, okej, okay, pšt.
Hoši, ne, tohle je dobrý nápad, jako, nelíbí se mi, kam to míří. Okay, dáme ještě dva, tady, dvě tady ty kola a vrhneme se na další děj. Ježiš, tu jsem v té arence, tak. Yes, I want the best, I am the best, and let's do that. Burn, baby, burn, burn, baby, burn. Dobrý. Tak, další vlna. Au. Výbrný. A tohle se povedlo hezky. Who's next? Au. Já si se pepl. Au. Tamhle týpek pomalu uhoří, já nevím, jestli na něj chci vůbec plácat jako... And tup! Dobrý. Teď už by měl být boss, pokud se nevejlím. Jdeme ještě jedna vlna? Ne, ještě jedna vlna. Konečně, uděláme tohle, nebo se já se a? Ten pád vypadá dost na čuřeně. Myslím, že mu nejdřív sundáme štít. A tak to zvuky takhle. To je ale, jako, bylo by super, kdyby když už ho máte loklýho, kdyby to teda na něm zl... Loklý zůstávala, ups. Ouch. And there we go! A tohle byly pořád ještě lehký. Armor of Achilles. Ne, tak tohle byl ten kultista. Ukáž? No jo, chudák. Smazali jsme dalšího. Tady to bylo tohle. Dobře. Woohoo! By day 90. level, konečně, pomalu se k té stovečce blížíme. Třeba zabiják, ne, záleží. Jak to dáš takhle z rozhledání? Zelená mi actually chutná. Jo, Maty, mě na střední taky chutnala. Zelená chutnala každému, než začal cesty do lesa. Oh, okay. Ale má ten kluk trochu OP gear. Nevím, jestli mi to chce dělat. Dám ještě tohle kolo. Už jdu sem a 90ky a tady ty 99ky to si necháme prostě na až pak. Zmidlíme tohle tu vlnu, tyhle tři vlny. 4 nebo kolik jich je. A jdeme na... Konečně se zase pohneme někam s questem. S hlavním questem, tentokrát už ho fakt doděláme. Crowd salute, mate. Ne, zvířata jsou strašně otravní. Jakože úplně brutálně otravní. Paradoxně, tady v té hře nemáte problém s bossema, nemáte problém jako s velkýma bad guyema, se zbraněma,
ale máte problém se zvěří, když se na vás vrhne x vlků a sundají vás z koně, tak vám dají IKáčko, to se mi stalo včera. Oni jako moc nevydržej, ale bolej. And see ya. Chudák paní. Bude z ní barbecue. A ok. To je kočka blba. A ok. To prdele, to je to, o čem mluvím. Au. Ty bude, teď jsem... Fuj, tohle bude fous. Počkám, ty hnusná blba, nesnáším kočky. Ty vole. Okej. Okay. You know what? Fuck čičí. Jako vážně? Vážně? Ty vole, tak teď jsem se nasral. Poznámka pod čarou. Nemám rád kočky. Já bych jako mohl víc asi používat ty ability, uznávám, že to jako... to jako by bylo možná o dost jednodušší. A to není taková sranda. OK. Pokus číslo 2. Jo. Oh, bože, kočky. Jako na rovinu říkám, pro alergika. Ne. To je achillová pata tohle. Okej. Okay. Au, jsem jde to na mě. Kurva, kolik těch. Ta paní úplně nehoří. Je taková trošku nehořlavá. Ještě jednou. Ještě jednou. And she's down. OK. And see ya! Okej, okay, třetí vlna, teď budeme mít cooldowny. No bueno, Pablo! Kočka! Posraná! Jo, dobře, tak bych musel mít ten správný enemy bar. Teda ability bar. Hahahaha! Pečená číča! A oh, bože, mě jednou zavřou. Ježiš, Meďa! Meďa ne! Meďa je super! Meďa je super! Au! Já si hořím. Ty vole, tak... Ty vole, kolik těch mermenů tady je! Dobrý. Teď zveřátka. Hello, Meďa! Gumi, Meďa. Nebo tak byla ta debilní písnička. Jo, už hoříš, kámo. Ouč. Burning bear. Jo, dobře, tak ne. Radši to pohýlíme, člověk nikdy neví. Potom by mohl být... A ah, dobrý, jo jo, tady bude už boss fight. Ne, ta má velkou číču, fujky, ble. To znělo dost debilně, co když na tě tak přemýšlím. Ah! Ještě střílí tyhle trojšípy, no tak to je úplně super. Tak nejvyšší čas se na ní loknout. A počkej, já ji potřebuji dostat sem, ke mně ideálně. Dobrý. Pojď se, pojď. Pálí do ní utinu.
sem, pojď, pojď. Yes, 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 yes. OK, to level of foes. OK, podry of foes. Oh yeah! Mm. 22 hodin a rozsah hraje jako diví. Wow, jsem se ani nevšim. Já jsem se do toho dneska strašně zařel, úplně. Fakt, nechápu, já občas mám takovýhle zkraty, kdy se jako loknu nahoru a jsem prakticky nepříčetnej. Jsem na ní závislý, musím jí prostě pařit. A teď se mi to děje s Assassin's Creedem, ale je to potom brutální motivací a high trainem kolem Assassin's Creed Valhalla. A samozřejmě Ghost of Tsushima, na který se taky těším. Už je pár dní, už je pár dní. Tak, kašlem na arénu, nebudem to dodělávat. Já jsem si chtěl jenom chvilku zabojovat. Uděláme teďka trošku více story driven. A jde nám maily. A nemám já to level, to bychom tady zbytečně chcípali. Nemá moc smysl se tady rozčilovat. Tady vidím, že máme, co pak tady máme? Find or kill Argus. It's like bounty. Mohli bychom to vzít přes tohle, co? Tady pak udělat tohle. Já přemýšlím, jestli ještě neprojdu tenhle ostrov a nepootevírám si tady všechny ty pointy. Možná by to nebylo úplně hloupý, což vzít to takhle tudy, projet se sem, potom tady po pobřeží otevřít si ty bodíky. Co pak tady máme? Find and hunt to se asi nebude číst Krýtenbůl. Kréckého bíka, pojďme to přeložit. Krétenbůl. Oh man, ok. Jdeme na to. Uy. Krásný slivíčko, jak zvaný Uy. A řeština je moc hezký jazyk. Mě baví. Je takovej hodně, je prostě libozvučnej, je. Hodně zvukomalebnej. Tak tady bychom pobřili, ale už mohli s kobylátorem, ne? Se zdolu ty jantare. Jo, tady už by to skobila sešť. Ježišmarja, civil! Sorry! Promiň, já vás chtěl zachránit. Já jdu pryč. Tohle nebude civil. Oh, crap. It is. Oops. My bad! Sorry! Misclicked! Shiny. No co, to se může stát úplně každému. Člověk míří kopím přímo takhle jako mezi dva terče a trefí oba na jednou. Dobré tím, že moje kopí má velký roz... Já si občas říkám, jestli to... Ty dvojsmysly by... Ne, budu to rozebírat. No. Jak pravila naše paní ředitelka, neškrábej to, bude to horší. Jde něco sejmout. Udělám tamhle toho. Vidím na nikoho, snad nevidím, sakra. Škoda. Nechoď sem. Ok, fuck that. Už je tady vykosím všechny prostě. Clean job. Nice, no a můžem v klidu lootit. Žádnej stres. No tak kámo. Pustíme ho ven. Běž, jsi volný. Utíkej. Hodná čičí. Go, čičí. Okej, čičí jde po mně.
Čičí nepochopila, že kámoš brachoš jí pustil. Fuck you, Čičí! Co nemůžeš, vejte ve menice, jedna hnusná. Good night! Nic jsem neříkal s kopím, vůbec jsem nic neříkal s kopím. Já... Oh god. Tak ale víš co, je to pořád lepší, protože to nikdo neklipnul, takže je to v suchu. Zaplať pámu za ty dary. Ne každou blbost potřebuji mít kliplu. Oh fuck's sake. Aspoň někdy bych se mohl naučit třeba neříkat ty věci, které si myslím nahlas. Musí být skvělá vlastnost. Takže tam je nějaký poklad. OK. Díky bohu. Tohle, ty jo, nekecej, jsem čekal, že tako byla pojede zase 2 hodiny a ona pojede. No ona pojede 2 hodiny, tady jsme o to, ale. Možná ne. Jinak jsem docela překvapený, jsem říkal včera, že poslední dobou, no poslední pár dní je tady víc lidí, což je velice příjemný, velice milý. Sakra, už to bylo přes minutu. Yes! Ale ne, mě to hrozně mrzí. Jsem si kliknul někam úplně do prdele. Jo, přesně jak jsem říkal, hromada šárků, jedna truhla. Fakt důležitý. No nic no. Jdeme na rybolov. Námala. Hý žraločku, hý. Jeden mínus. Dobrej mínus. Tak, super. Žraloci to jsou takový podmořský krysy. No, co hluboký. Oh. Myslím, že jak vybrem Poseidonův trident. Z jednoduchého prostého důvodu. Dýchání pod vodou je vždycky docela zábava. Dělám to, píšu si čas. Dobře, díky. Kámoš brachoš. Jo, ale už ji vidím. Hello, Mr. Truhla, díky. Co jsem to? Quest item. Fakt, že ten Endurance Token už nepotřebuji, protože tady jsem ho z babile koupil, protože se mi nechtělo plavat dolů. Jsem debil, mohl jsem to mít hotový. I s objevením. Tak, co to mám reál? Tady by to mělo být všechno clear ve městě. Vezmeme ještě tenhle quest, tak jako ze sportu. Vezmu ten
Ale já vezmu ten quest, uvidím, jestli to bude něco, jestli to bude něco blízko, ono mi to podle mě potáhne někam směrem sem. Serem směm. Utratit ty bodíky. Oh, okay. Přemýšlím, jestli tady jako vymydlit, anebo ne. Když už jsem tady. Tak jako porozlínu. New leader discovered. No jako zatím jsme tady hochy moc neoslabili, jo, že to bude mít v plný parádě, očividně. Jakože úplně v plný parádě, koukám. Never mind. Nemoc mydlit. To je s prstem v nose, hele. Jeden mínus. Já bude nahoře si čak. Tady smažem toho druhýho. Nazdar, hubeňoure! Ježiš, to je... Snad ani nebolí tolik, jak když ho probodne tím kopím, jak když mu dá ten nadšat. Úplně, aaaah! Hurt my baby! Aha. Tady jsou dveře, takže by to nemuseli vidět. Okay. Se na něj nechce plácat jako jedna abilita. Když mám málo adrenalinu. Takže ho spíš smáznu takhle. Nice. Okay. Nikdo mě viděl. Do prdele. No, I'm not ready to die. I'm not. See? I'm okay. I'm cool. Já budu muset zhašašínovat toho. Tohle nahoře. Ten tam jako dělá bordel největší. A pak budu muset zkosit tyhle ty vevnitř. Třeba ten jeden adrenalin bod. A, počkej. Jo, to jsem chtěl, přesně. Tak, ještě jednou. Pojď na něj, pojď. Teď musí být zminusovaný, tak. Jo, jasně, rázem poměru 3. Auč. Yes, you are, and I am on. Yeah, come on, bitch! Uff, to já to musím prostoru, to není úplně bueno. Tak, koukám, že kolem sebe už mám zase hromadu opičáků. Jo. A výborně. To je rovnou pán, kterýho potřebujeme, aby mi sundal bounty. Jeden dole. Bountyák dole. Pojď sem. Tada! To. Must not burn through. Ow! Shit! No, leader dead, to je důležitý. Už by to tady mělo být všechno poměrně jednoduchý.
Tady vybereme všechno, co potřebujeme. Zatím ani nevidím, že by někdo přibíhal nějaký mercenaries. Udělám záznam, Tome, jakožto knihovník, co ty a Stephen King. Hele pájo, já se musím něčím přiznat. Já jsem Stephena Kinga začínal číst několikrát. Několikrát jsem se ho pokoušel číst. A nikdy jsem, nevím, jestli jsem nenarazil na knihu, která by mě jako chytla. Čte ho spousta lidí. Já mu určitě ještě nikdy v budoucnu dám šanci, ale musím říct, že Stephenovi Kingovi jsem zatím na chuť nepřišel. Joe Hill a jeho komiksy, to je věcina. To je jako poprasácky řečeno, to je pošušňáníčko, to mám moc rád. Ale Kingovky zatím ne, no. Kingovky zatím ne. Časem to napravím. This area will be well defended. Vypadá, že chci spáchat se vyhrožu. You don't have to do this. There's always something to live for. No, not for me. I've got nothing. I am nothing. To skákání z velkých výšek, aniž by si dostal damage, je taky schopnost. Pokud ano, je to až moc OP. Jo, je to ability, je to schopnost. Můžeš si tam prostě koupit. Jako jo, samozřejmě, je to brutálně nereálný. Na druhou stranu se bavíme o Assassin's Creedu a o tom, že tady ten týpek je prakticky bůh, že jo. Což v následujících jakoby questových, no v následujících questech zjistíte, že ono to tak doopravdy je. To je stav o Sklípios a takovýhle věci. No, you are warrior. But honor is not. Honor. But look at me. Minotaur slaying isn't for everyone. Yes, you're right. All I have to do. Do not. Why not? Really? I just have to make things. We would. Co kdybychom ho shodili? Sounds like a dream where I need to look on. Best deal, the Pevka leader's shiniest armor. Okay. Oh, and a leader weapon. Something I can. I found this armor, which is certainly shiny. Shiny. But I also need an axe. One. No, man. Don't okay. Good. I'm ready. This is the armor Maurice described. It is shiny. Run away. Shiny armor. Okay. Taky pocit, že tam jsem už taky párkrát byl. No! I have not, sir. Wow, okay. Já ho nemám rád. Okay, pájo, pohodě. Proč se ptáš? Jakože jako knihovník názor, chápu, jasně. Říkám, no ale proti gustu žádný šputát. Probá jsou lidi, kteří čtou harlekinky a podobné věci, takže myslím, že tohle to docela hezky řekl Jirka Volko Procházka. Buďme rádi, že lidi čtou. Co tam budu? OK. Já myslím, že chci tu kýpu rovnou dělat celou. Asi to nebude úplně od věci, co jo, když tady budu. Hele, tam budou prachy, a ne málo. A prachy se co? Prachy se vždycky hoděj. To není ani moc stráží. Co a cool. Si jo. Ale když zabijete toho jako... Tohle týpka jsem si předtím nevšiml, dobře. Všemocný orel neviděl vše, očividně. Nejdřív lutit, a pak ničit. Tak jdeme dál. Z toho jsem odzadu. To bylo vedký. Dobře, v posledních pár týdnech byl v rozporu se spoustou lidí. Nedokážu pochopit, byl jsem v rozporu se spoustou lidí, že mě prostě King nebaví. Mám to jako ty, dal jsem mu spoustu šancí, ale prostě to není nic pro mě. Jo, pájo, úplně tě rozumím. Víš co, já si myslím, že to...
s knihama je to vždycky takový jako porůzný. Myslím si, že není dobrý, když někdo někomu vnucuje nějakýho autora. Já osobně to nemám rád, protože si rád vybírám věci, rád si na ty autory přicházím sám. Pro mě je spíš otrava, když mi někdo jako cpe, co mám číst. Bylo to tak už na Gimplu prakticky. Ale... zrovna u toho Kinga se to prostě nějak nesešlo, no. A Radek mi to říkal už několikrát, ať to zkusím. Do prdele. Dejchej! Já jdem, když jim to popnu za zády, tak si to nevšimnu? Ne, nevšimnu. Pevka is now... Fuck. Já to nesích, do prdele. Okay. Yep, it burns. It burns, baby, burns. Ow. Kámo. Já tady takhle zvesal lootu. Ono mi to uhne. Dobrý, super, tak tady je to dán. Vypadnem odsaď. Au, nevypadnem. Asi si mě všimli. God damn it. Run, Mistyus! Run! Je to dobrý, zatím mi někdo nešel jako požárním koši, což mi přijde jako dost hlouponký, ale... OK. Ty vole, mohl by si vylez na ten žebřík? Tak, dobrý. Yeah, nobody knows, ne, ne. Jsem jako duch. Jednu chvíli jsem tady a v druhou jsem tamhle. To prdele. Asi jsem použil špatný čubík zase. Fuck! To bylo možná trošku overkill. Ok, myslím, že jsem se měl zbavit těch... Tohle jsem nechtěl. Jo, dobrý, jo, to už asi jedno. Ouch. And... he's dead. To prdele, on je tam rozlou. Já musím sejmout nejdřív toho lučišníka. Je fakt otravnej. Jo, dobře. Kde je? Healy? Tady seš, ty malý zmrde. Au. Jo, já nemám. Kámo, nevidím! Nevidím! Okay, I'm dead.
Yep. Zasraný skurvený textury do prdele. To mi trošku lítlo, co? Na to nejste zvyklí, na takovýhle hovor. Z mé strany. No já taky ne. Už mě to točí. Tak a teď tu děláme, protože si to rád dělám jako obtížnější, tak teď tě všechny svalím na jednu hromadu a pak je prostě vykostím. Úplně jednoduše. Žádný stres. This is the armor Maurice described. Ty vole, ale mohl by být aspoň u tý kýpy. Tak. Come on. Come on. Oh god. Come on. Si tady označíme ještě tak jako zlepším. Jasně. Dementík 1. Dementík 2. Okay. No a kde je ta další druhla? Spousta kanon futrů. No tak zase měříme jiří na tohle fešáka, no. Třeba, že se tam to nevyprdnu a nepůjdu dělat fakt ty questy. Že mě rozčil vždycky. Vylez tam ty antare. Třeba upgrade od zbraň očividně. Mám jim level už fakt bolej. Jo, to už jako... Já myslím, že skočím upgrade od zbraň, no. Budeš dolů nebo tam budeš jako čekat dlouho ještě nebo co? To na finish je úplně nejlepší. OK. Kašlem na lutění. Jdem to prostě zmidlit. Křeví. Level fous. OK, Pevka is now vulnerable. Good to know. Tak, teď tohodle. Teď tohodle. A ještě jednou, pojď sem! Ne, on mi zdrhne. Ne, on nespadne, dobře. Ne, chci mi tě otravovat ten pták. No, tady nemá kam zdrhnout, to je dobrý. Teď maximálně spadne dolů. Jep. Sakra. To jsem asi neměl úplně. Do prdele. Au. Hi. And, you know, bye. Už je tam ten mercenary zpětný.
Ok, nikdo mě neví, jsem neviditelný. Ok, tamhle to musím sebrat. Shit. Tak jo, koukněte se na sebe, kluci, já vás takhle smažu. Jo, kytě. Díky. Tak, ty blbůny, ty zůstaň do. Fuck. Ne, prostě budu muset se vykydlit všechny, no. Když se mi podaří, když se mi podaří dát full na to Mercenaries, tak jsem docela jako v cajku. Get the fuck! Kakakakao! Už bylo možná trošku overkill. Okej. Okay. Tak, aspoň že vidíme toho učišníka, ten mě tam hodně sral. Au! Au! Ty vole, ne, to je kreten s čičinou. Nebudu muset trošku tahat chvilku tady. Tady to poludíme trošku. Jsem to posral s tou stráží. Jo, jsou tady dva, aby toho nebylo málo, ok. Okay, jeden. Druhej. Čičina. Ježiš, on se mi přijde, ne, dobrý. Jo, tak takhle vypadá pravá a nefalšovaná stealth mise. No, není problém. Potřebujete se někam dostat, přeplížit. Zavolejte mě, já to dělám prakticky levou zadní. Nikdo si mě nikdy nevšimne. To už dohoří. Au. Tak, tohle jsem potřeboval. Takže teče. Yes, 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 yes. Woo! No foes. Dobrý, huh. Největší opičáci dan. Teď ještě přežít. Jo, ty máš jedáky, ty hajzle. And there we go! Nice! No vidíte, dámy a pánové, stačilo jenom hodinový mlácení do pytlu s pískem a žádný stres. Vás mě někdo střílí od někdy. Nevidím, jsou potvory. Tak, kde pak máme truhly? Okay, to je jedna. Okay, to je úplně někde v prdeli, to asi úplně ne. To je druhá, tamhle, okay. Sice je na nás bounty teda jako... velká. Jsem začal mluvit nějak hrozně zprostě, co? To mě není zvykem úplně. Teda, když jsem online. V offline jsem strašná huba nevymáchaná.
Don't mind me, mate. I'm just passing through. No a to mi řekni, proč jsem mi předtím, když jsem s tím svým orlem jsem koukal, tak proč se mi tohle ta truhla neoznačila? Weird. No a je to jedno. Důležitý je, že máme hotovo. Forta za 58 táců. Jo, nechám se to líbit. Tak, tady sundáme, aha. Tam tady bude sám, sundáme tohle týpka a bude zdáme tohle quest. Další várka k XPčku. Přinul jsem si chill klobásky, chceš? Oh wait. Jasně. Ty, jak jsem o tom začal mluvit, já mám chuť na... Ty, abych si něco dal taky. Co to docela? Ne, ne, já jsem zbytečně, já jsem posledním strašně přežírám. A ještě teď jak nekouřím, tak je to ještě horší. Dáme, pánové, 3 dny. Zatím je to 3 dny bez cigarety a vždycky, když na ní dostanu chuť, tak se snažím vzít nějakou žvejkačku nebo jíst, což je samozřejmě špatně. Doufám, že to vydržím. Když dám týden, tak to bude o to horší. Jo, jsme kamarádi, dáme mu to. I feel pretty heroic. Super, máme quest. Tamhle vidím, že se mi válí ještě jeden. Co pak to je tohleto? Talk to artists. OK. A nejdřív tamhle smažem pana. Jo, bychom mohli říkat pytlíkář, a to bude taky pěkně debilní, co? Přeju ti, ať to vydržíš. Jo, pokusím se, no. Nejhorší jako bude nést. Ten si je fakt nevšim, týpek. Díky, kámo. Bye. Tak, ale zatím nikdo žádný mercenary, takže v klidu. Chiere. Our leaders are mortal. Valner and talk more like a mercenary. Art is subversion, mistios. And there are more leaders than... Mm-hmm. Of course, you want me to deal with the Athenian commander. Yes? The gods are smiling on you. I've already done it. Ha! So you are nice! Brave as you look. Yes, I am! Díky za prachy, madam. Děkuji, děkuji. Wow! Resab Johnny, tyjo, děkuji moc. Máme tady trojkovýho Resaba. Johnny, děkuji, děkuji. Já jsem teda... Čirou náhodou narazil na KFC. Ty ve hoši, to bude teda schvál, já si pro ten párek fakt dojdu, já mám chuť na nějaký... Není fér. Jsem vlastně jeden ani pauzu dneska. Tady 2 párky. Si dám jako sováčů. Z to cigára. Bomba. Oh man. Jsem hladový jak zvíře. Man, it's so good. Přemýšlím, jestli náhodou to bude nejlepší to říct pak tady spodem a lodí, ale... Tady se jsem tady, jak se tam podívám. Wow! Wow, díky Vare. Díky za toho giftovýho saba. Ježišmarja, ty jsi tam začal. Ty blázne, kluku jeden bláznivá. Oh my god. Var tady rozdává giftový saby. Zenoho tam Metusovi, Bulsovi a... Eresakovi, Vare, děkuju moc. Oh man. Tady se dějou hrozný věci. Ganda právě zandlá resab dvojkovej, nice. Díky hoši, děkuju, díky moc. Wow. Strašně se to rozjíždí dneska, hoši, byste blázni. Děkuju moc, děkuju. Pecka. Topovka. Krása střídá orderu.
Najednou se tam objevil i Biuf Resap. Wow. Díky, díky moc. Děkuji. To se zase... Vy chcete nějak vlítnout zase na ten hype train, co hoši? Koukám, že... Slušení na druhé straně, dobře. Sorry, chtěl jsem poslat 50 sabů. Aha, okej. No a asi jsem dal takhle, no. No, tamhle je druhá, okej. Tolik pro wallhacky. Díky, díky, byli jste skvělé publikum. Okej, okay, takže díky moc, ještě jednou děkuji za ty resaby a saby, zejména Variorovi. On si svý, cení svých věrných. Dráme, počkej, jestli jsem tě přehlíd, kámo, jak to mě mrzí, ale já myslím, že jsem tě včera hlásil, jestli tam něco tam dal ty byty. Každopádně díky moc. A že já giftnu sub pro Johnnyho, tak to... Počkej, ale já jsem tam viděl... Čiča, to je divný, mě to tam teďka neto. Nenapsal, tam vidím ty Variorovy gifty. Ale jestli si dal ten resap tomu Johnnymu, Drábe, tak ti děkuju moc. Díky a mluvám se, že jsem si toho nevšiml. Já jsem tam zobrazilo jméno Johnny. A tady v historii, tak co na to koukám, tak mám jenom Variora. Ale rozhodně by se neměl cítit méně ceně. Děkuju ti za toho saba pro Johnnyho, díky moc. Mě zajímalo, proč se to neukázal. Že tady koukám do logu? Divný. Každopádně Drábe, taky děkuju. Uvidíme, kdo bude věrný při odjezdu z Nesu. Na Nes, dobře. Ach jo, hoši. Mrkneme dál. Tak tady jsme asi dan. Myslím, že to může být přes loď. Prozkoumáme další část pobřeží. Platím zlatem, OK. Hoši, ty, vy tady zandaváte zase dneska věci. A protože to byl takový decentní klidný streamek a už to tady kluci sypou, tyjo, díky moc, děkuju. A že já si giftnu, promiň, Drábe, ještě jednou, sorry. Nevím, proč se mi to v tom feedu neukázalo, ale děkuju moc. Tady máme velký thanks. Díky Dané, díky za like, ty jsi dal like vedle, kde jsem to sdílel já, děkuju ti, jestli koukáš, tak děkuju. No, jdeme na to. Koukám, jestli tady bude proběhnout po pobřeží, vypadá to, že jo. Tyjo, to je velký žralok. Skoro, že už zmizel, já jsem chtěl za ním doplavat. Okej. Okay. Jsem jim střihnul po hlavě k obou mochům, aby jim to nemrzelo. Tak, kuci, máte to. Nemáte se prát. piece of candy. Nice. Další čas mapy vyvěra. Já to dobře pěkně tady to poobjevujem. A pak dojedu až přímo sem. My jsme mohli dneska sfouknout tenhle ten ostrov. Ať to máme v suchu.
Au. Aha. Tady jenom jeden treasure, tak to bychom to teoreticky mohli dát, aniž bychom někoho zabili. OK. Jsi tam nahoře. Začal úplně debilně. Já si fakt jdu tady jen pro tu truhlu, nebudem nikoho killit. Zbytečně zlovavý. Teda, možná. Jo, aha, tak nic. Ne, hele, kámoš brákoš, jo, koukej. Vidíte to? Jaký jsem dobrák od kosti. Dobrý, já otevři tu truhlu. No a myslíme pryč. Ty. Chceš být kámoš brácho u mě na lodi? Jo, prosím, jo. OK. A máme to. No. Čistě, bez jakýkoliv problémů, bez krve prolití, to je naše moto. Je teda, plus minus. No hands. Wow. A možná dáme tu krátku po... Díky Tomáši, nebo jo, teď nevím, to zase není vidět, hergot. Jste Tomáš nebo Jonáš, se rychle kouknu. Ale každopádně díky moc za like, děkuji. Almost there. Ale no, potřebujeme nejdřív sem. Dojede tam nebo ne? Dojede. Omáška. No to je, protože ty alerty z Facebook prostě nejdou nastavit a je to na hovno. Když se podíváte, jak fungují alerty na Twitchi, jo, tam jsem si to všechno upravil hezky písmem prostě, aby to hezky se všechno vešlo. Aby to vypadalo dobře, ale na ten Facebook to prostě nejde. Já bych ho musel mít nastavený jako primární streamovací platformu. A to nechci. Čau Jerry, zdravím tě! Ježišmarja, no jo. My jsme dali letní sub goal. Já jsem to vůbec nevšiml, já jsem ani nepočítal. Já jsem si říkal, to budu sbírat tak jako... Když jste to vůbec, no tak děkuju moc, vy ty bláho, drábík, varior, kluci, vy jste tady zase rozdali giftových sabů, ty vole, to snad není možný, úplně, Já si musím pořídit to Elgato na ty zvuky. Já možná zruším tenhle ten donation goal a budu sedět a něčit si záda na nějaký pitový debilní židli a pořídím si Elgato na streamy, abych mohl posílat přesně takový ty zvuky jako pium, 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 shoutout, takový ty věci. Protože na to je Elgato fakt super. Ježiš, donation goal, vy blázni, ty bláho, tohle, ty vole. Ne, to budem, to je takový jako... Hudba budoucnosti, ten donation goal. You're right to worry. It's like a help. I will help you, woman! Don't worry. Reach the west coast of Nafi. Už to vidím. Dobrý, to není daleko. Tohle bude někde úplně. Není to tak daleko. Tamhle nahoře a po cestě máme questík. Tak to... Počkej. Treasure? Kde? Fisherman... Nevím.
Tady mi to hlásí někde poklad, ale... Ale fakt netuším. Mrkneme dál. Tomáši, čau. Čau, zdravím tě. Ty koukáš na Facebooku, jasně, čau. Moje přítelkyně je taková dost stydlivá. Já jsem říkal, ať se zastaví tady v chatu. A ona nechce, protože se bojí, že bych udělal nějaký bordel, tak já ho udělám stejně, takže... Ahoj, Teresko, zdravím tě. Rád tě vidím, už jsme se dlouho neviděli. What's the problem? We've been ravaged by storms and rough seas. Poseidon is angry. Have you tried making an offering? A simple offering isn't enough to appease him. We need to perform a ritual, but we can't do it without our ceremonial axe. Tak použij ty jenom, ne? Oh god, okej, okay, tak si řekneme nějakou, okej, okay, jo, chápu. Potřebuješ super speciální sekeru na to, aby si obětovala nějaký lidi. Rozumím. Není problém. Oh god. Jak mu to dneska jde? Přišel zkontrolovat. Ale děkuju, kámo. Zatím mám na kontě jenom jednu smrt. A i to bylo docela umění. Jo, my gear is shiny. Shiny. Ne, teďka... Nevím, jestli ho budu upgradeovat teďka. Počkám ještě tak 2-3 levely, pak ho upgradenu. Kobylátor ke mně. Hey man! Já se tak těším na ten pátek. A pak na sobotu. 12 hodin absolutního mayhemu a streamu a všeho a bude to prostě brutální. Tak a teď počkat. Tady se podle mě lezlo do... Tady se podle mě lezlo k Minotaurovi. Nebo ne? I do not remember. Já jsem trošku v pokušení překopat build a zkusit něco, jako nějakou těžkou zbraň. Ale vím, že u nich je dost těžší timing a tady už jsem se na to kopí tak strašně zvyknul. Že by to asi nebylo úplně pro mě jednoduchý. Navíc mám postavený build přímo jakoby na tohle. Burn you motherfucker. A taky jsem to pěkně farmil. Já jsem ten první run Assassin's Creedu, tak jsem dotáhl na opravdu jako hodně. Jsem měl velkou část mapy, nebo téměř celou mapu objevenou. A vlastně udělaný veškerý questy. Chybělo mi tam fakt jenom nějaký drobnosti. Takže jsem si ten gír jako poctivě vyfarmil. Plus ještě teda samozřejmě jsem úplně stejným stylem hrál všechny DLCčka, které byly absolutně skvělý. Jako dámy a pánové, já říkám, u téhle hry se dá zakopřit na jako hodně dlouho. Já si myslím si, že takových 80 až 100 hodin jsem jí věnoval. No to víc i dost možná. To i dost možná víc. Dá se to někde zjistit nějak v optionu nebo takhle? Možná pak v Ubisoftu přímo jakoby v launcheru by to možná bylo zjistitelný. Tady jsou někde poflákaný dva questy. Že já je poberu. A vlastně poberu i tyhle ty ostatní. Když už jsem tady, jak to udělám co? Už jsi nakoupil Red Bulli a vylí praši. Myslíš cukr? Cukr ne, to není cukr. To je piko. Ne, já to mám jiný plán, dámy a pánové, já si, sice si možná nějakýho Red Bulla nakoupím, ale mám ještě nějaký zbytky Medmanku a u bráchy si nechám udělat velice silnou mač, že strašně silný jako zelený čaj, myslím, že to mača, ne. Vlastně nějaký, na mě ty čaje hrozně působí, protože jak na tady jsem zvyklý. Oh, okej, okay. Let's go, yeah.
Don't touch that chest. It's mine. To je tenhle týpek, ne? I want some. Take that back. These ruins are an interesting place to set up camp. What brings you here? Sorry, já trošku vytáhnu tu hlas ještě. A long time ago, below this very spot, my father, the great adventurer Nikios, entered the labyrinth to steal the Minotaur's treasure. As I waited outside, I heard shout his men. The Minotaur and not much. Those idiots, not like that. Okay, yeah, there was another Minotaur. Yep, I wanna kill him. The Minotaur will die. And I will thank you, Mr. What's your name? Ardos. Ardos. Dáme pánové, jdeme zmasit Minotaura. Nebo on možná zmasí nás, ještě vidíme. And there's a huge hole in the ground with a huge door. Everybody keeps going on about how Matečko, jo, Mate, to je ono. Od bráchy Matečka. Jo. Já jsem si jenom vzpomenul jméno toho čaje. Ale každopádně to je věc, která se mu dělá takový věci, že mluvím tak strašně rychle, že mi přestává být rozumět. Když to jako přežinu s tímhle. Musím říct, že nejvíc asi na celý týhle stíře mě bavily dvě věci, a to je objevování tady těch mýtických potvor. Fajtění s nima, plus ten lore, který je kolem toho, a pak vlastně ten lore kolem Atlantidy, který je vlastně hlavní zápletkou kolem celý Assassin's Creed Odyssey. A nejen Assassin's Creed Odyssey, ale celkovýho Assassin's Creedu. Tady se vlastně v tomhle díle dozvíte jako opravdu, opravdu všechno. Co vás vlastně pálí od prvního dílu Assassin's Creedu. I've seen some things, Ardos, but this... is amazing. Yep, it is. So the Minotaur lies beneath Knossos Palace. Open the door. I've got a Minotaur to slay. Ah, oh, right. It's locked. Okay, fine. Don't worry. I don't, but the guys who went into... But they won't speak. They'll speak to me. The collector, my old, boring old man, okay. Never wanted to. Okay. And the collector is this guy who buys weird stuff. Oh, and the last guy, the swordfish. Of course. He's the boss of Octopus Bay, and he's mean. He's a mean bear. Okay, to by asi neměl být problém. Problém proklikáme, protože budu na mapě. No. A já radši mám... From you, I would never get caught. Rum se bude... Tell me more. Okay. Hoši, vypijte klidně rum, vůbec mi to nebude vadit, ale já rum rozhodně pít nebudu, protože potřebuju minimálně moderovat, takže... takže tak. Tak to byl labyrinth. Jo, mě to potáhne takhle zpátky. No, tady jsme ještě tenhle kvestík. Come on. Jo, tak těch questů asi očividně dneska uděláme trošku víc. Vlastně hromadu krom toho hlavního. Ty posera. Kámo, kdybys vypil tolik rumu, co jsem ho vypil já, tak se v tom utopíš. You there, Mistyos. What's on your mind? I'm dying, Mistyos. I can feel it in my bones. But first, I can offer you what drachmi I won't deny an old man his final wish. I always promised my wife I'd take her to see the red flowers on the summit of the mountain in Zeus, but she met the fairy. It was always one thing or another. Mm-hmm. Children, war. It
was a tough situation. You're a kind soul, Mistios. So, what do you want me to do? I need you to pick some of those red flowers for me from the summit of Mount Ida. Uh-huh. So I can take them to my wife when I meet Hades. I don't have long. I understand. Okay. Jak je to daleko? Jako svině, dobře. No, co je tohle? Přemýšlím, co nás bude nejvýhodnější, já to asi objevit. Potom se portnout sem, dodělat tady ty dvě části. A přejet do tady ty části ostrova. Já jsem vám to říkal, dámy a pánové, my tenhle ostrov dneska zmáknem. Počkej, kam jsem se to... Kdeže je to? Jo, to je až tamhle. To pečem. Takže tady doobjevujeme tyhle části, které se tam za sobou nechali. Ještě jednou děkuju moc za ty dnešní giftový suby. Děkuju Variorovi, děkuju Drábovi. Děkuju všem ostatním, kteří tady dneska se mnou jsou. Koukají, sdílejí, lajkují. Je absolutně top. Se tábor nějaký pitový. Proč já, mě to nenechá prostě bejt ten otazník na té mapě. Ještě musím zdrhnout. Au! Já myslím, že jsme v suchu. Tak, super. A můžeme se vrátit sem a dodělat tenhle questík a tenhle questík. Počkej, já jsem pořád v kombatu. Neser. Ježiš, to jsou otravní opičáci. Dobrý. Když by to mělo i v cajku. Jep. Já už skoro nic jiného než jenom pít nemůžu. Počkej, jak to? Nic jiného nechutná. Tak pak máme ten kostík, tamhle. No, není úplně nejblíž. Avšon tutu. Zajímalo by mě, co to bylo. Ne, ty kobylo pitomá, nespěchej. Dneska to nějak utíká hrozně ten stream, tyjo. Jak přátelé, pokud jste tak ještě neučinili, jestli můžete, jak sdílejte, to je to, jak nejvíc tomhle tomu streamu můžete pomoct. Tady to, ok. Čo, to nemá smysl vůbec. Co je tam ledle? To vypadá, že budou jenom šutry? Jo. Ale matroš se vždycky hodí.
Vřele doporučuji nebýt v tady tý hře líný a lézt pro ten materiál, protože ho budete hodně potřebovat. Jako teď už si tu svoji jako lootovací úchylku držím na úzdě, jo, protože jsem byl schopný prolízat veškerý kompletně ty stěny a ty skály, jako ty místnosti nenechávat prostě, nebo nechávat úplně čistý. Tak tamhle jeden enemy. A někde tady nevidím tu druhu. Bandit lídra máme sejmout. To jo. To asi úplně problém nebude. Ale ta truhla nám pořád nějak chybí. Že by další místnost? Vypadá to tak. My podle mě ty záda vystavuje takhle ze sportu. Tak já to nejdřív vykradu. No tam se něco válí, ale my ho budeme muset sejmout. Fuj! Mu to kopí protáhnul žití. Dobrý. Škoda, že vlastně můžeme fast travel. Jo, kámo, poznal sto, je tam mrtvola, pojď blíž, pojď. Pojď blíž, pojď. Jep, a tvoje bude taky. Hurrej! A vypadá to, že tady už je čisto. Jep. Krása střídá nádheru, dámy pánové, dneska večer to jde krásně, plynule. Zero deaths! Almost. Tak, tady questík máme done. Splnili jsme vlastně i ten point, který jsme splnit chtěli. Můžeme se vrátit zpátky do města. Pozbírat ten zbytek. Krásně velcej pár dneska, příjemně. Jako třeba část, která mě asi bavila nejmíň. Z celý hry. Myslím, že na každém jsem si jako něco našel, ale pro mě třeba osobně nejmín zábavný bylo podsvětí, který je teda jako super, jo, to o tom žádná, byla to sranda, bylo to boží. Nicméně... Tady nejde nějaký loot? Jo, už vidím. Hello, Mr. Fisherman. I'm looking for swordfish. I know nothing. Mhm, dobře. Get out of here. Get out of here. Get out of here. Co kdybych ho okrad? No tak nic. Hey, mister. I hear you're looking for a... Nice. Certain fish. Certain fish. Jednoržec Assassin's Creed, to je taky nápad. Jsem zvědav, co dají do Valhly. Kámo, to já docela taky. Jako... Cože, by tam mohl by tam být třeba drak, jako... Nevím, nic jiného mě nenapadá, jakoby... Jako potvora. Fenrir by tam mohl být, to je fakt. Ale podle mě spíš s Fenririrem... Fenrir bude spíš být, se kterým budete bojovat. Bych to tak jako tipnul. I'll keep that in mind. Not I have ordered. Rikšu. Ne, ne, to by mohla být Ghost of Tsushima. Uh-oh, vidláci hořej a jdou po mně. God damn it. Do prdele. Plácni mu jí, to je vončo. Nech tě bej, vidláku. Jsem se do tebe nechtěl trefit. Ale to je. Je tady pokoj.
otravný, jak svítí plyn. Nechte mě bejt. Dobrý. Oh, crap. Eschronesti, frekete. Tak, tady trošku uklidíme situaci. Tak, kam potřebujeme? Potřebujeme přesně k tomu žoldákovi. Super. A on jde někam do ajzlu. Rikšu s vikingama, jo? Dobrý kombo. Ne, já vám říkám, dáme a pánové, toho Minotaura dneska položíme prostě. Úplně jako je mi to jasný. Nebo on položí nás. Wow, yeah. Tak. Máme ho sejmout? Přátelé, jestli jste v chatu, ozvěte se. Dáme rychlý hlasování. Kill it! OK. A bude to stealth kill? Bude to stealth kill. On nebude, já nemám postavený stealth build, takže já ho na jednu ránu nedám. Prdele, on má psa. Jsem mohl se potočit přes toho jeho psa. Yes, you are, mister. Nice. Další merc dead. Loot je na naší straně. A jsme v suchu, pecka, tamhle odezdáme kvesník. Where is Swordfish? Jsme měl ještě dodělat. No. Wait, what? Who is this Swordfish has always... Point me. How can I find him? He used to live at... I found the axe. No, you can't sell it. Give it... Here's your axe, woman. Nice, tak. Víme další point, kde najít pana Swordfishe. Myslím si, že bychom měli ještě trošku prokecat to město. Kum bychom ještě mohli pomoct? Já se teď už já tamhle vykradu ještě tu druhlu. To je taky dost podstatná záležitost. No já jsem neříkal celý chat, mi stačí málo většinu na popu tady ty hry. Podle mě to nesmíhá ani dopsat, už jsem to tam sypal. Prdele, s kým mám tady pokecat? Ahoj pse, kde je Swordfish? OK. Mr. Swordfish! Neslyšeli jste o panu Swordfishovi? Nikdo? Halo? Kovář na hospodskej, ty vždycky vědí nejvíc. Škoda, že tady není jeden. Fuck. Se chce vracet pro tohle slovo pičáka, já asi smažu spíš tady. Vím, kde je schovaný. Děkuju bohu, díky. Nevím, jestli pokračovat v těch questech nebo ne. A zkusíme tohle. To je asi jedno, kudy pojedu, no tady odsaď by to mohlo být blíž kousek. Jo tyjo, ještě jednou díky moc za ten letní sub goal, děkuji, fakt si to vážím. Absolutní pecka dnešní stream opět zase. Opravdu musím říct, že od té doby, co jsem teďka začal hrát o té neděli single playery, je to takový živější.
Já totiž se na tohle nemusím tolik soustředit, že jo, ta hra je samozřejmě... v určitém slova smyslu pro mě je jednodušší hrát RPGčko nebo hack and slash a toho mluvit než FPSko, na který i když se prostě mrtě snažím soustředit, tak nikdy nemám žádný jako pořádný výsledky. A asi to budeme formovat tenhle kanál tímhle směrem. Ono samo sebou ty hry, které budou přicházet v následujících měsících, tak budou hodně svádět k tomu, aby jsme ten play prostě měli spíš takhle jako do singlu. Výjimkou samozřejmě bude World of Warcraft Shadowlands, na který se já osobně docela těším. Na který se těším hodně. Na WoWku jsem prakticky vyrůstal, takže... vyrůstal se, jak úplně si říct nedá, ale je to jedna z her, který mě drží už jako hodně dlouho. Kompilátor přežil, vidíte, dávám si pozor. Tohle dá taky. Dobrý. Takže se na to moc těšíme. No vidíte, já jsem se chtěl kouknout, jo, ten New World, to jsme se bavili vlastně včera. A já si za boha nemůžu vzpomenout na tu hru, jak jsem včera zmiňoval. Action RPG MMO, v tomhle stylu. Jakoby Diablovka, akorát že MMOčko. Já si nemůžu za boha vzpomenout, jak se to jmenovalo. I'm here about the Minotaur. Ardos sent me. He says you know... Ardos, the boy. Tyjo. I'm not here to break bones. I'm here for it. I'll answer your questions, but you won't ask the right one. Okay. Can we not play games? Fine. You're going to need Theseus's armor, which I sold to be part of a collection at the fort. Okay. There's nothing wrong with my armor. Nikios thought his armor was the finest in the Greek world. He could have worn Theseus's when we found it. But I was the perfect fit. Minotaur struck me right in the chest. Should have died, but Nikios... Don't make Nikios's mistake. Where... Okay. But you know his father. You remember him. If I speak... You said you sold Theseus's armor. A military commander, stationed in the... Sounds like a hard thing to part with. No, easy. Breathe. There are more, but someone stole one from me. If you find it, you can have it. But... Okay. To není obě úplně těžký. The hidden cave. Se pomalu blížíme k tomu typu. O, ještě to jsme ještě pořád daleko. To tady je hromada questů na tomhle ostrově, úplně jako fakt tuna. Fuuu, dodělali jsme vůbec ten quest s tím swordfishem? Nebo je tohle jeho pokračování volný? Jasně, to jsou bounties, Arden quest, world quests, the Ardos village. He was last seen in Fisherman's Beacon as he offered from underground hideout in Messara. Helping the locals, Octopus Base. Jsme nedodělali. Hlavně se rád, že tady v tom městě není jako fast travel. Je, počkej, já ho vidím, už ho vidím. Bude tohle určitě. Jdem si otevřít fast travel. Kouknu tamhle po tom armoru. A tyhle dva questy bych chtěl dodělat. Myslím, že potřebujeme boba podle mě na to, aby jsme mohli jít dolů vlastně k Minotaurovi. I learned about the code of Gortin in the Augohi as a child. Že bys vylez nahoru, kámo, nebo co? No, tam ještě asi chvíli polezem. Jinak na to, na ten rychlej šplch, na to jsou taky perky. Nebo ability pointy, nevím jak to nazvat.
Můžete přidat? Dobře. Beautiful Greek world. Ancient Greek world. Je bordel dobrý. Já bych si přál mít někdy čistý brýle. Musí být skvělý pocit. Si myslím, že tady bude dost plno v té kýpě. Jsem možná mohl nejdřív smazat tu bountynu. Tak já ji můžu zaplatit. No to asi bude možná i teďka lepší. Přitáci mě fakt nevytrhnou. A aspoň hned při prvním killu mi tam nenaběhne 20 mercenaries. Oh, bože, ta polakobila mě občas tak dokáže přitáčet. O, díky, už jsem rád, že jsi dorazil. OK. OK, party veliká, koukám. OK, základ je tohle. Pak se klidně tady na ně můžu vrhnout a zmidlit je jako všechny na hromadu, to už je mi vcelku jedno. Ale nesmějí přivolat ty posily. To je prostě pak jako brutální oprus. Já jsem na ten beacon nejdřív. Tak. Ne, zůstaňte tam hoši. Jsem si podle mě zlámal tak všechny nohy. Ještě jednou. Tak. Pěkně, pořádně, slušný jaoečko. To je au. Čo, to typa dost díra. Uni! Já se snad tam nevyroluju. Ježišára, můžu to vybrat, který ho nechci. Ne, to se rád netrefím. Jo, tak tohle bylo na poslední chvíli. Tak, leader dead. Jenom jeden mercenaries, to je dobrý, mercenary teda. To se hodí. No, tohle vyšlo hezky. Kde pak je? Oh crap, session. Fuck, help me. I will help you. Die. Oh crap.
To už je to. Kámo, ale tohle mě vždycky dokáže fakt nasrat. Já musím sundat ten štít. Jo jo, pěkně zůstaje na jednom místě. And die. Down. Co pak nám tady zbývá? Tamhle je truhla velká, pokud se nemýlim. Jop. Tak, co nám zbývá jenom 5 war supplies. Dobrý. Tak, vidím 3. Vezmu to asi po obvodu. Musím někde ještě jedna. A tu už něco jiného. Jo, vezmu tady odsaď. No, aspoň, že ten týpek nejde dolů. Už zase po 11. Jo, ale taky jsem na to před chvíli koukal. Taky jsem si říkal, že je nějak jako nezvykle pozdě. To dneska letí hrozně rychle. Tak, další je tamhle. Jako mohl bych si někdy zahrát i v rámci streamu Conquesty, ale mě ty Conquesty úplně bytostně nebaví, jakože fakt hodně. A to už fakt jako proběhnem. Nevím, jestli toho Minotaura dneska stihnem. Hledím truhlu. A to je daleko asi. Řekni, kde jsou? Jo, tamhle, kolik 3, jasně, takže potřebujeme teďka tohle. Mělo být po cestě. Někdo je kouká, sprinty. Co? Shade, kam jdeš? Běž ven. Dobrý. Ne! Slez dolů! Dobrý. Tak, poslední je někde... Tamhle hoře. Oh, crap. Pardon, já jsem asi všiml. Ne, nikdo to není, aaa! Dobrý, hahaha. Neviditelný. Tak, super, to by bylo. Můžeme jít řešit armor. A tam se lezlo, tamhle už to vidím. Nice. Jsem musel trefit. Zatím jeden týpek. Co se za ní podívám takhle. Wow, still alive. Lovely. I'm on fucking fire. Yep, you're dead, man. Pepa, díky za follow, Pepo, na Facebooku, ideálně prosím, jestli chceš hrát o Ghost of Tsushima, zandej follow i na Twitchi a začneš díky tomu pak sledováním sbírat loyalty pointy a za ty můžeš pak 19. můžeš vsadit na streamu a můžeš vyhrát Ghost of Tsushima. Tady je někde ještě jedna. Kudy tam leze do prdele?
Ha, čekat, jsem si nevšiml, tohle je jiná. Tak tady by to měli všechno. A teď nevím, jestli máme Explore, Acquire, this is all. Tak počkat. Recollection. Wait. Yes. Theseus's armor. Nice. He is real. I wonder how many more pieces of Theseus's armor are there. Já se obávám, že budu muset sbírat ten armor celý, což je teda trošku otravný. Doufám, že to nebude tak. Snad ne, doufám. Není to, nepovídej, Wisp. Teda měl složitý, aha. Hoši si něco šepotaj. I řekněte, kde mám... Já tady posbírám tyhle tři questy. To je jako legit. Dodělám tohle a tady chci najít toho syčáka jednoho. Nebo platit ještě. Ty vole. No tady s týma potřebuji mluvit, tak potřebuji dodělat tohle. Potřebuji dodělat Reach West Coast and Happy. Tenhle quest bude na dlouho. My když se k Minotaurovi dostaneme, tohle je fakt na dlouho. Já si marknu tenhle. Tady na mapě teďka označím tohle. Projdem tady tu část, já si pozbírám ty questy, pozbírám tohle. A pojedeme dál. To přežije. Vidíte? Můj kůň je prostě nesmrtelný. Absolutně. Nezničitelná kobyla. S jedným rohem. Jo. Shit. Na toho týpka si musím zabít. Jo, zdrhni. Uh-oh. Zůstaň otočený. Ach, to je vončo. Kámoš bráchoš. Dobrý. Kámoš bráchoš minus. Lovely. Tamhle jak nějaká truhla, tak tu už střežím rovnou taky. Hello there. A díky. Zastavte někdo to zvíře. What's going on? This job will be dangerous and could get us both killed. All my jobs are dangerous. This job is about power. The power to rule Gortin by starting a war. War's cost both drachmi and lives. I know the price. A war will be devastating. But in the end, it's what's best for Gortin. What do you have in mind? I am the head of the Bull Council, and according to our code, after a war is lost, the council chooses our... And you need some heads to roll to get things... Just one head. His murder will guarantee okay. And my fee. I'll stop before... Koho máme same mode? Tak projedem. Tell me, there's plans. I'll start this war for you. I hope you know what you're doing. We've been planning this for a while. You're close to on track, Todd. Okay. I see him. Okay. To není úplně daleko. Jsme se mohli zbavit toho žoldáka. To je dost otravný, to musím říct, že... This will be an easy payday. To je. Kde je pak, kámo? Jo, tak to se fešák docela prolíp. Někde poblíž nějaký další merchant? Teda merchant. Mercenaries? Ne, dobrý, nice. Tak.
Vezmeme tenhle quest. Tady na to se podíváme. Jo, pak tady doděláme tohle. To bude rychlý už. Tohle quest fakt jenom proklikám, ukaž se to je. I have quite the deal to offer you. Okay. I'm a mystios. All the glory will be yours, I assure you. Okay. What exactly did I craft bows from rare exotic okay. items? I've been commissioned to make one. You okay? All fair. Now, if you want, hello. Ah, tohle bude dlouho. To bude dělat dlouho. I'll get them. Akorát shark tit. No, jasně, to říkám. To budeme dělat. Počkej. Proč mi to ukazuje tohle týpka? Já možná šárky, jestli to není questový item, tak už bych to mohl mít teoreticky. Jo, tak ne, jsou to questový itemy, škoda. Jako bylo by hezčí, kdyby tenhle quest byl designovaný, takže to rovnou je to na itemy, který máte ze zvířat, protože to už by byl dávno suchu. To by bylo jako dost příjemnější. Okay. Oh. Nice. Někdo tam umřel, upad mi na dýku 6krát. Jinak, přátelé, zítra, já jsem měl být totiž na srazu vlastně lidí z GameConu a odvolal jsem to, protože bych nestíhal se stříhat to video, který chci mít do soboty hotový a sice se stříh nových klipů v sobotu, vlastně tím budeme otevírat stream, budeme to vždycky dávat mezi pauze, jak ho tam pustím, se těšte, bude to docela sranda. Ahoj, zdravím tě, Ondřej, nazdar. No vidíte, zase mi to bliklo na Facebooku a jsem tady viděl. Ondro, jestli jsi tady, kámo, taky tě zdravím. Tak, quest done. Nearby quest nechcem dělat. Chcem udělat tohle. Helping locals, to znamená, že já potřebuju reach the west coast of... Aby tohle udělat, jo. To znamená, že teď se zastavíme sem, vyčistíme tohle, vezmeme si quest, objevíme tuhle lokaci a přejedeme na tenhle ten ostrov. Tím bychom si potom měli otevřít vlastně progres v rámci toho Swordfishe, vlastně toho frajera, kterýho potřebujeme taky k tomu, aby jsme se dostali k Minotaurovi. New leader discovered. Good baby. No dobrý. Tamhle mám. Já si myslím, že to bude tak nějak akorát. Tady do kidly, tady toho fešáka. Vylez toho, vete. Nezdržuj se. Tak, tady s kontrolem, co všechno máme sejmout. Okej. Pojď sem, come on, blíž. Doufám, že nejdu kouknu, jo, dokouknu. Dobrý. Jo, ještě je tam jeden, ještě jsem si ho lehl na poslední chvíli. Lehl jsem si ho na poslední chvíli, to nebylo to právě, co jsem chtěl říct úplně, ale víte, co ti myslím.
Já taky zmáznem tohle opičáka. Dobrou. Kašlu na to. Se mi nechce teďka dodělat už tyhle objektivy. Chci všichni pohnout s questem. Takže si tady vezmeme tenhle ten questík ještě poslední. To je ten. Rage quit? Jako v mém případě ne. Mně se jenom nechce teďka udělat ta kýpa. Spíš bych chtěl pohnout s questem. Cože? Oficiálně jsi se stal mistrem v preší? Nějak nechápu konverzaci v chatu? Jste hráli zase nějakou bikár, co hoši? What do you need? Peace of mind. And revenge. Can you bring me? I need more laws, man. That be avenged. My strength. I'll need to know what. The followers of Ed. Tady musí být nějaká tuhle. Proč by to bylo tohle? Ok, tak je dobrý vědět. To bylo asi tohle, no. Slez dolů. Slez dolů. Jo, je to tohle. Já si musím zabít. Ah, crap! Au. Jsme se s tím úplně nepárili teďka. Asi se vrátíme na loď a jedeme ten druhý ostrov. To vidím jako teďka mentálně to nejlepší řešení, jo. Tak. Pomalu se blížíme do konce dnešního streamu. Ale ještě nezoufejte. Ještě zabijeme pár lidí. Zasasíme, to je hrozný slovo. Už začínáme jak jeho spali. Ne, ještě s tím trošku pohnem. Děláme tenhle ten questík. Ten by nám měl otevřít dveře ke Swordfishovi. A mělo by to být všechno. OK. Takhle to rychlejší. Ne. No, možná hitem tu 91, tyjo. Dneska jsme s tím docela zajíbali. Vypadá jako piráti, co? Mohli bychom jim to vysvětlit. To jsou asi fakt piráti. No, nebo Spartěni, já nevidím, co mají za vlajku. Oh man! Come to papa! Takhle se otáčí námořníci, hele. Pred. Po druhý. Možná to i přežijem.
Tak jdem. Pořádně staranovat. Krása střídá na hru. Jen tak ze sportu zastavíme v jedné lodi. Jo, ale tak tím budem zažitět jako dlouho, očividně. Kašle na to, pozbíráme loot. Tak, teď by to mělo být v pohodě. Koukám, my jsme tady sejmili nějakýho kultistu. Super! Takovýhle byly by mě nejvíc bavili v Assassin's Creedech, Black Flagu. Nehrál jsem. Mě občas... musím říct, že mě občas teda tady ty byty trošku rozčilovaly, ale teď vzhledem, že tu loď už mám jako vymaxovanou. Tak je to takové, a spíš jako, teď už je to taková jako přestávka vyloženě. Vylez, ne? Ještě jedna truhla, ještě jedna truhla, ještě jedna truhla, a ne! To stihneš, to stihneš! Běž, Foreste! Dobrý. Rychlá akce, menší přestávka. Pirate's dead. Tak, kde jsme to skončili? Tohle jsou taky piráti, co? Jsou, no. Ale tuhle loď prakticky přepůlím. Já jsem se na to měl vyprdnout a jenom jí rozpůlit. No kluci, vaše loď vypadá fakt hrozně. Bye. Ještě žijej. Spadnul do vody? Spadnul do vody, dobrý. Já si ho asi někdy zkouším. Přemýšlím nad tím. Jím říkám, mě prostě nejvíc vyhovuje jakoby ten RPG systém a soubojový systém, který je teďka vlastně nastavený od Originu. A... I v rámci, že jo? Ty vole, tak ale... Nechci si mluvit! Kde jsme skončili? Ty vole. Myslím, že jenom přejedu a nechám... Jo. Dobrý. A jen nebudu bordit, to vůbec jako nemá smysl. Se dost možná vyprdnu i tamhle na ty. A...
příprava na Sea of Thieves, ale těším se na to moc, bude to sranda. Ježišmarja, úplně ale na co se fakt netěším, tak budou zóny, protože ty jsem teďka dlouho nehrál a z toho jsem vypadl úplně definitivně, podle mě teda. Nás tady zakotvit aspoň. Ne. Not in action. OK, I'm in action. Prdele, oni pořád po mě jdou. No jo. OK, řekli jste si o to. Se vyberu někdo z většího. Tak, teď rychle zabočíme. Hahaha, pojď sem. A lodička minus. Jo, oni ty loď jako můžou opravit, jo. Já si myslím, že je spíš teďka takhle si tady najedu trošku. Přesně takhle. A půjdeme je potopit. Povolá smrt. Připadám si jak Deadpool na té roubě. Tohle by je mělo sejmout. Jop. Bye. There he is. Commander away. You're released until further order. Tak, tamhle jdeme zmidlit tamhle ty fešáky. To by mělo vyřešit náš questík. Warzone bych strašně rád zahrál, ale nerozjeduje. Hele. No jo no. Bohužel. Ani na ty nejnižší detaily, jakože... Když ona ta hra je dost těžká, dost náročná na hardware, no. Nemáš zač, staříku. Your wife sent me to find you. Trace Poseidon. The pirates were waiting for high tide. We need to leave now. To celá řízek, jako na to, že tady vykosil celou grupu pirátů, tyho sám, takový dědula. Frajer. Můžeme se vrátit přímo portem, prosím, prosím. Počkej, ne, my se tady nejdřív objevíme tohle, protože vím, že bych toho pak hořce litoval. 100% bych toho hořce litoval. My se tady někde poklad, očividně. No, ne tady. Jo, vidím ho. Zbe, jaká blbost na tom ostrově, prostě nějaký quest. A já sem budu muset plout znova, jo, takže ani omylem, nejdřív tady pěkně objevíme všechno. Ale teďka je docela, Hyperspace se jmenuje teďka ta nová, trošku hra podobná Overwatchi, na Uplay je právě nově to, už jsem koukal, že to hromada lidí jako zkouší a hraje. Taky bych to možná mohl zandat na streamu, vyzkoušet to. Je to hodně rychlý, je to hodně rychlý, hodně skákavý, hodně barevný. Ale vypadá to docela pěkně. Bohužel ani to ne, momentálně šetřím na upgrade. Johnny, úplně ti chápu. To je přesně otázka jako v začátku mýho streamování, taky jsem šetřil, něco jsem si půjčil, úplně ti rozumím. Nevím, jestli se mi chce řešit ten poklad tam dole, já se na to asi vyseru. Fuck that. Tak ještě jednou děkuji moc kluci za dnešní lajky, za dnešní suby, hitli jsme díky vám, díky Drábíkovi, díky Variorovi, tak jsme hitli sub gold dneska, úplně paráda prostě, pecka to je. Přemýšlím, jak moc casenout těch Assassin's Creedů i v dalších streamech, já bych chtěl příští týden, o víkendu je to jasný, tam máme prostě jako masakr stream, ale...
Příští víkend, příští týden bych chtěl dát Piráty. A nejspíš asi tu... Ježiš, tu hru na Xboxu, jak jsem říkal. Ori. Jsme dobráci. No rewards necessary. Tell me, Swordface, I last saw him many years ago, but his presence is... I should check out the waters near the beacon. Nice. Máme Swordfishe. Yes! Tak. Obávám se, že se Swordfishem to asi nebudeme moci řešit. Nice, level. Nebudeme moc řešit moc... friendly. Myslím si, že ho budu muset asi vykosit. Jo, no, kdybych tam šel rovnou. Já jsem si říkal, že to bude ten cípu. Matně jsem si pamatoval na ten první můj run tady. Říkal jsem si, že to bylo nějak tady. Přemýšlím, jestli si upgradenout aspoň zbraně. U kováře. Protože... Začínám ten damage jako dost sejtit. Přece jenom jako na těch zbraních mám zhruba 10 levelů rozdíl, jo, takže... Nich. Nevím ovšem, jestli budeme mít dost... dost peněz, dost zlata, dost materiálu na to. Uvidíme, koukneme. Ale teda jako je fakt, že už když mě hitnou, tak to bolí. Je to takový jako dost risky už. Okej. Třeba kováře, kovářka. Jo, ty oxide. Tak, koukneme, kolik nás bude stát upgrade. Jo, a já ty věci nemůžu... No, to je pitomý. Jo, nemusím jesmu do ordy. 117 států. No, dobře, ale podívejte se jako o ten damage, co se nám zvedne, jo. Já asi upgradenu tohle. Myslím, jakože ty i... Jo, tohle nechci, dobrý. Chuj, jsem se tohle mám equiplý. No, já... Jsem se napět, tomu nebude o moc, no, ale... Jako ty prachy máme vydělaný hned, no, spíš jde o ty resources. U těch je to prostě trošku horší. 1400 tamhle toho. No pak už prostě budu muset počkat až opravdu do toho z týho levelu, no. A nebo farmit. Což... Já nemám kůži. Tak vážně? Tak jdeme rozebírat. Já jsem si říkal, že zrovna tý mám úplně jako tunu, tak očividně ne. To je super, že ten materiál poměrně jednoduše získáváte z rozebírání věcí. Ori teď hraju, lepší jak jednička. Při prvním zapnutí jsem byl jen v úvodní obrazovce a poslouchal jsem jen soundtrack. Hrozný porno. Já ale těším se na to, musím to zkusit, Rábe. Fakt, že jo, příští den ji tam zandáme. To já jsem koukám, zase nabral milion věcí. No, budem teďka rozebírat chvíli. Chtělo by to rozebrat i nějaký... Třeba bych někdy nafarmit obsidian glass. Já si myslím, že budu muset spíš do jeskyní, no. Víc prozkoumávat. To se mi líbí taky, to je další jako fajn na téhle, že vás
grind jako takovej vás prostě nebrzdí. Vy v klidu můžete v průběhu hry si postupně upgradeovat jenom z toho, co nasbíráte, můžete všechno rozebírat, pak prodáte pár věcí a jako ty prachy máte zpátky. V tomhle je to strašně super. Takže si se rád s tím kopím nebo ne. Jako ten mám nejnadějnějším, no. Čertovem. Že tak pak vyfarbím zase. Já si říkám, že mám nízký damage, já mám totiž equiplay to druhý. Aha, tak to bude ono. Já mám totiž equiplayho Poseidona a ne tady můj buff. No, lepší. Tak, teď to mám všechno na našem levelu. Nice. Ten damage, který budeme dávat teďka, bude o něco lepší. O dost lepší, jak byl úplně přesnej. Ale my se vrátíme zpátky na náš quest tracking. Jak to ještě dodělali, když jsem tady. Quest. Nejdřív quest. Nejdřív quest a potom koláče. Nebo takhle nějak, je to staré české herní pořekadlo. No vzhledem k tomu, že nemám cigaretku, dám si žvejkačku. Oh god. Když si na chvilku zacpu reprák gumou. Ježiš, ale pojeď. Lost infrastructure beacon. Operates from underground hideout. Okay. This is it. Okay. Velký žralok. Přemýšlím, že toho žraloka půjdu smáznout, protože by to mohl být. Protože by to mohl být, by se mohlo hodit na ty questy. Ok, vidíte, tady někde trubu? Já už vidím. No, my očividně stejně musíme tamhle dolů, takže... Žralok hunt incoming. Polutíme, doufám, že tam bude ten zub. Jo, máme shark teeth. Nice. Další. Lovely. Asi jak vypnu ten trident radši. Když můžu a klutím, že jo, klasika. Au, zdechlina. Fuj, rozpadlý zdechlý. Hodně rozpadlý zdechlý. What's going on here? Swordfish. No. Podle mýho hrubýho herního odhadu, Swordfish bude další kultista. Ale to je tak trošku skoro obvious.
OK. Stal se dneska nekoná, očividně. Nemos, I knew you'd come. Dog! Dog of Cosmos! Have you come to bite? OK, tak možná není. I've come to tear your face off, Swordfish. You think I haven't been prepared? I'm here for... I won't go back! I won't go back in there! I don't care if I owe the cult. I want out! You want that artifact? Go fetch it! Okay. Once a cultist... What do you want from me then, Vimos? Answers. And you will give them to me. What happened in there? The Minotaur happened! I was lucky! Nikios, though. The Cosmos promised me everything! Not this! How did you end up here? I'm hiding amongst the filth. And from it, I can't show my face anymore. But Rakleon is still mine! All its fish... and all its people! You're insane. Yep. How did you get into the labyrinth? Nikios had a key. He put it into the stele. But you can't go in there. He'll kill you. You underestimate me. That's what Nikios said! I'll feed you okay. To the sharks! Ow. Týpek docela bolí. Máme nějaký healy. Buff. Druhý buff. Jo, tak tohle týpka už bych řezal docela dlouho, bych tak řekl. Z tohohle, protože tohle bolí většinou. Jo, tak tenhle řízek docela už jako nakládá. A byl to kultista, no vidíte, tak jsem se trefil. Confirm kill. Tak jako pro jistotu. Lovely. Máme jako, oh, hello there. Tuhle paní jsme zabili očividně omylem. Ready to unveil. Okay. Tady ten se nám pomalu otvírá taky. Heavy blunt weapon. Broken man, haunted by the Minotaur to the very end. Nice. Něco zajímavého struhli. No. Já myslím, že krása střídá nádheru a my v klidu, dámy a pánové, můžeme momentálně se protnout zpět do města a zjistit, jaké fázi je vlastně ten další quest. To se ještě podíváme teďka, než to vypneme, tak jako zajímá. Máme Sarah, Funny Kill Followers of Ares. To asi neměl bude problém. Jo, už je půlnoc. Followers of Ares have been terrorizing the people of Messara. They have been spotted in caves around Zeus' playground. To nevím, kde je. Messara, tohle jméno Zeus' playground. To bude někde tady, protože tady máme kultistů, takže bych to typnul jakože někde tady v té části. Tady je to ještě napsaný. Dobrý. A to už nám dneska nebude zabere moc. Dámy a pánové, dnešek byl opět absolutně skvělý stream. Děkuji moc všem, kteří přišli, ještě jednou díky za ty suby, který tam zanil Varior a Drábík. Děkuji moc za všechny lajky a sdílení. No a zítra je čtvrtek a zítra nestreamujeme.
Zítra máme volno, v pátek je taky volno a ve sobotu. No počkat, vlastně předbíhám. V pátek, když všechno půjde dobře, tak se těšte na special stream. Special stream just and only for you. A budeme streamovat Ghost of Tsushima, takže dámy a pánové, těšte se. V pátek bude special stream, pokud se mi to podaří nainstalovat, včetně remote kontrolu a všech tady těch srand. No a potom v sobotu nás čeká nic jiného než Massacre stream. Jojo, Ghosta jo, bohu, jojo. Smule. Tak jo, dámy a pánové, díky moc a dobrou noc. Jo, počkejte, já jsem vám slíbil ještě jednu věc. Já jsem slíbil, že vám ukážu ještě jednu ten můj nový intermission, tak aby se neřekl. Tak, co na to říkáte? Nevypadá to úplně špatně, co? Jako, není to žádná změna, jsem si pohrál tady s tím pozadím. Hodil jsem si tam tady, tady mi chybí ještě nahoře vlastně v té části, nad chatem mi chybí RGB lišta, to tam pak nějak musím dotáhnout ještě do konce. Tak snad se vám to bude v tomhle tom designu novým líbit. No a to je opravdu už pro dnešek opravdu vše, takže díky moc a mějte se krásně a dobrou noc. Uvidíme se v pátek na Ghost of Tsushima. Rosek z vás zdraví a čus. Jo, tady mi chybí subgoaly. To je dobrý docela dodat. A každopádně díky za ten subgoal, který jsme splnili. Už jenom follower gold, vybrat donation a jsem úplně ten nejspokojenější člověk. Já už fakt musím jít spát, dámy a pánové. Dobrou noc.